Dneska to bude takový punkerský. Kaveří monolog. Vidím. Jako zase nemusíme se hlásit, že jo, jsme tři, tak to se překřičíme nějak. Má to svý výhody. Tak, Svobodná hospoda už běží živě na Facebooku. Zatím jsme jenom tři v obraze. Ostatní už se pomalu připojují a připojit se můžou i všichni ti, kteří teď spustili naši facebookovou stránku a kteří zobrazili naše živé vysílání. Je 21.6. Máme za sebou nejdelší den nebo ještě část nejdelšího dne v roce. Venku 35 stupňů. A dnešním tématem Svobodné hospody budou dotace. Je to žhavé téma, zejména pro nejmenovaného premiéra naší země, ale i pro řadu dalších jsou dotace citlivým, velice citlivým tématem. Takže, Jirka už se hlásí o slovo, ale já ho ještě vyvolávat nebudu, on je hodně horlivý, chce mluvit, dneska to bude hlavně jeho, protože dotace do kultury to je něco, co má mimořádně rád. Bavili jsme se o tom fondu, který podporuje kulturu, tak i tenhle ten může zmínit. Ale ještě předtím, než začneme vůbec rozvádět tu samotnou debatu a pustíme se do obsahu, tak chci upozornit všechny, kteří jsou tu dneska připojení, že o slovo se můžou hlásit buď to klasicky, to znamená reactions a raise hand, a nebo alespoň takto fyzicky, zvednutím ruky, budu se snažit vás nepřehlédnout, tak abychom si k těm dotacím řekli všechno, co máme na srdci, co je potřeba. Tak, a to je, myslím, na úvod asi všechno podstatné. Minulý týden jsem na Svobodné hospodě chyběl, moc se mi po ní stýskalo, tak teď po 14 dnech si to užiju, jak se sluší a patří. Vzal jsem si sebou takhle do Svobodné hospody podpůrný nápoj, aby mi to myslelo, protože den byl dlouhý, takže dneska bez piva. A jdem rovnou na ty dotace. Dotace jsou blbost, to je podtitul naší Svobodné hospody, tím vyjadřujeme náš vztah k dotacím a určitě bychom dokázali najít možná i jiná slova, která by přiléhala k dotacím. Tak Jirko, dotace jsou co? Jaké slovo bys vybral? Blbost asi není to správný slovo. Já bych řekl, že dotace kazí trh. Jo. A je potřeba si říct, o jakých dotacích se bavíme, protože ono se to dost nerozlišuje. Já osobně, když se budeme bavit o, zúžíme to teda na ty dotace, co chodí z EU, ono bez tak asi ani jiný nejsou, tak no, jsou vlastně norský fondy a tak, ale ty dotace, co chodí z EU, můžeme se bavit o tom, že dobře jsme členy EU, můžeme si o tom všichni myslet, co si myslíme, chodí nám tedy dotace. A teď je otázka, jestli do soukromého podnikání, anebo jestli do nějaké infrastruktury. Jo. Pokud EU vnímáme a EU nás tak vnímá, a jak říkám, my svobodní to tak můžeme nemít, ale někdo to tak mít může, tak pokud vnímáme, jako že je to nějaký superstát nad námi, já v zásadě nemám nic proti tomu, aby EU spolu podpořila financování železničního koridoru, který usnadní, já nevím, prostě nákladní dopravu mezi Německem a Polskem přes naše území například. Jo. To je prostě dotace, o které se můžeme bavit, můžeme samozřejmě dojít k tomu, že by se všechny tyhle ty projekty měly financovat ze soukromých zdrojů, tak jak to bylo za Rakouska-Uherska, kdy vlastně železnice, že jo, byly stavěny privátníma subjektama na základě koncese, kterou jim císař pán vystavil, a oni mu pak slíbili, že mu budou za války vozit vojáky po těch kolejích nebo v podstatě furt. Čili to jsou ty dotace, o kterých se můžeme bavit, zda ano či ne. Prostě dotace do nějakých veřejných infrastrukturních projektů jsou dotace, které se dají prostě vnímat různě, ale prostě nemusí se nutně vnímat špatně. Prostě pokud se to využije správným způsobem, není problém, jo. Samozřejmě druhá věc je, že u nás se dotace dost často využívají k tomu, aby se postavila rozhledna v údolí, prostě proto, že se dotace dají čerpat a známá firma pana starosty je schopná postavit rozhlednu a dobře sepsat na to projekt a ty dotace v podstatě vyčerpat. V tomto ohledu prostě si ale jakoby myslím, že je to jak, kdy, jak, co. A pak se můžeme bavit o dotacích do privátního biznisu, do něčeho, co je prostě v nějakém konkurenčním prostředí. A tam je to jednoznačně špatně. Jo, to není veřejná infrastruktura, to nejsou projekty jako obecně užitečné, jak říkám, kde je to k diskuzi, ale jsou dotace do podnikání vzájemně si konkurujících subjektů, kde ten subjekt,
který ty dotace dostane, respektive si je umí vyběhat, je samozřejmě zcela jako bezdůvodně ve výhodnějším konkurenčním prostředí proti těm ostatním subjektům. No. Tak já nechci to úplně rozvádět, já ty dotace do kultury, já si osobně myslím, že jsou ten případ, tady ten druhý, co jsem zmínil, dám slovo někomu dalšímu, nebo je to takový výkop, tak já jsem to vykopl, můžeme spolu třeba s někým i nesouhlasit, nebo může někdo mi říct nějaký názor na to, co jsem řekl, čím jsem to uvedl. Takže jenom to zhrnu, prostě dotace do infrastruktury, do nějakého jako veřejného majetku, nebo prostě toho, co a veřejným způsobem si myslím, že jsou k diskuzi a víceméně třeba i z poloviny můžou být v pořádku, když evropský dotace Evropskou unii budeme vnímat jako stát, jehož jsme my součástí, dotace do privátního biznisu, kde záleží čistě na tom, kdo si co dokáže vyběhat, zařídit, zorganizovat a domluvit, tak jsou podle mě špatně. Tak to je výkop a hrajte dál. Tak díky za ten výkop, Jirko. Je to tak, že asi málo kdo z nás bude obecně hájit tady ten princip dotací jako takový. Já vidím, že už se nám přihlásil Flipper, tak mám radost, že i Flipper nám řekne svůj pohled na dotace. Tak jak si to zmínil ty, že dotace používané na infrastrukturu můžeme vnímat pozitivně, tak já přemýšlím, jestli by to náhodou nešlo i bez dotací. Před rokem 2003 se i ta infrastruktura budovala a nebylo potřeba kolem toho dělat tolik nějakého zařizování, propagace daného projektu někde po cedulích, kde se psalo, kdo a jak, kde vyplatil, kolik procent dotace na tuhletu stavbu. Zároveň tam nevznikala ta soutěž mezi jednotlivými, ať už státy nebo kraji, kdo teda tu dotaci dostane a kdo ne, protože mnohdy je to otázka taková, jako ruka ruku myje, nějaký město, nějaký kraj tu dotaci dostane, nějaký ne. Ve chvíli, kdy je to pěkně férově rozdělený a každý kraj si hold musí šetřit penízky, aby něco postavil, tak je to daleko, daleko férovější než tenhle ten dotační boj, byť je to na veřejný úrovni daleko míň teda škodlivý než na úrovni právě těch soukromých subjektů, a to si asi myslel jako vůbec tu nejškodlivější variantu dotací. Chápu to správně, zvedáš ruku, doplníš to nějak? Doplním, že ty jsi to rozvedl přesně tak, jak jsem to myslel. Já netvrdím, že dotace do veřejné infrastruktury jsou automaticky v pořádku. Já jenom tvrdím, že tam to k diskuzi je a přesně tak, jak ty jsi řekl, ano, možná, ale by to šlo dělat i líp a je tisíc důvodů, jak by se to dalo dělat líp. Dotace do soukromé sféry pro mě k diskuzi nejsou. To je prostě pro mě špatně. Tak, my už teď máme na Facebooku anketu, která se týká dotací, zní máte rádi dotace? Zatím 0 lidí hlasovalo miluji je, 4 lidi hlasovali pro variantu dotace by měly být minimálně s prostým slovem. Tak jak klasik Kubera říkal, dotace by měly být trestným činem minimálně s prostým slovem, protože všechny ty různý skandály Czech Tourism a další MMR, ROP, Severozápad a tak dál. Bylo to v období, kdy paní Dostálová měla jako ministrině pro místní rozvoj nějakou kauzu, tak on to právě komentoval, že většinou důvodem, proč tady tyhle kauzy vznikají, je právě existence dotací. Co nám tomu řekne Flipper, to určitě zajímá. Všechny, Flippře, máš slovo a jsme rádi, že se slyšíme. Takže doufám, že mě slyšíte. Takže z mého pohledu já k tomu vystupuju z několika úhlů. Takže jeden z těch úhlů je, že tady byl vyhlášený nějaký dotační den na kraji. Jo? A jakože budou podporovat malí a střední podnikatele v rámci inovací a takovýchhlech věcí. Tak jsem tam samozřejmě se převlíknul za člověka, vlítnul jsem tam a říkám, já tady mám projekt jako velice zajímavý a jako potřeboval bych do něj nějaký finance zvenčí, protože už jsem do toho narval jako všechno, co jsem měl, a jako prostě postavit auto jako doma v garáži, tak jako to jako výrobu aut, jo, ne jedno auto,
jo. Takže jsem u toho prototypu a jako takže jako bych potřeboval jako s tím trošku píchnout. No, tak mi vysvětlili, že to jako ne, to jako nejde. Tak jsem dostal propisku a lakovanou brožurku, co všechno Evropská unie dotuje. A následně na to, asi po roce, tady jedna firma, nebudu jí jmenovat, a dostala 30 milionů dotací na vývoj unikátního nového vozidla, který překvapivě je dost podobný tomu mýmu, protože se tam tím už ucházel o práci. Jo? Takže to je asi v té sféře těch podniků nestátních, jo? Že jako že tam si to prostě musíte nějak, já nevím, jestli to musíte někoho okrást nebo pepadnout, svázat ho nebo jako ho uplatit nebo jako něco takového, ale jako prostě ne, tohle nejde. Jú, hurá, máme dotaci 30 milionů, jo? Úplně stejný projekt, okopírovaný ode mě, no. Takže to je v té nestátní sféře a v té státní sféře, tak tam to je teda jako taky dílo, protože měli jsme jednak jako třeba takový ty nesmysly, jak se staví 300 metrů cyklostezky od nikud do nikam a bude to stát jenom 1,5 milionu a pak k tomu dáme ceduly jako sponzorováno Evropskou unii. Pak jsem četl nějakou, že vandalové zničili lavičku za 250 tisíc z fondů Evropské unie. Lavičku za 250 tisíc bych postavil za 5 kilo, jako jo, kdyby jako to někdo chtěl, takovouhle lavičku. Jo. A pak ještě jsou teda takový, jako jak já se věnuju té dopravě, tak jako... tady v jednom městečku tak se udělal projekt, že tam jako na té hlavní silnici není chodník. A že by tam jako teda ten chodník jako měl být. A takže to městečko si tam jako vyžádalo dotaci, aby mohli postavit chodník. Jenže se zjistilo, že do toho chodníku profilem zasahuje jeden dům, který samozřejmě nemohli zbourat, ten nebyl jako toho města. A takže ten chodník, aby byly dodrženy všechny parametry té silnice a toho chodníku, tak by to nešlo, protože tam jsou prostě dané nějaké podmínky z té Evropské unie, že chodník musí být tak a tak široký. Já si myslím, že lidem by stačil ten chodník o těch 40 cm uší v tom jediném místě kolem toho domu, jo, ale ne, takže na to žádný dotace nepůjdou. Takže jste si udělali hezký projekt a nazdar, máte to. Tak, to je celé. Flipře, díky. Ty lavičky za 250 tisíc nebo koše na vlakových nádražích za 300 tisíc, to jsou profláknuté a vyhlášené věci. Myslím si, že tak, jak si to zmiňoval, tak to jen podtrhuje nesmyslnost těch dotací. A já si myslím, že velice, velice zajímavou záležitostí ohledně soutěže o nejblbější dotaci, tak je dotace na asi 5 nebo 6 metrů vysokou rozhlednu nedaleko Lednicko-Valtického areálu. To je skutečně velice zajímavá dotace na tuhletu rozhlednu. A určitě bychom našli další podobně nerozumné věci, které se díky dotacím staví z těch veřejných peněz. Ale tamto samozřejmě není jenom problém samotného postavení nesmyslné věci. Tam je to největší problém toho, že se potom o tu věc musí někdo starat, někdo ji musí udržovat. Je tam třeba i nějaký zaměstnanec, který tam
o tu budovu pečuje a to už potom každý rok stojí nějaký peníze. A tam právě z pravidla nebejvá úvaha o té věci v tomhle smyslu. Většinou se jenom řekne, dotace byla na 80%, rozhledna stála 13 milionů, tak je to dobrý, tak jsme dostali 9,5. Tak se to vlastně vyplatilo. Že se ale potom musí platit každý měsíc výplata pro toho člověka, co tam hlídá ty záchody u té rozhledny a co tam pouští lidi nahoru. Že se tam musí platit uklízečka, která to tam chodí uklízet jednou za dva dny a tak dál a tak dál. Že se ta rozhledna musí za rok, za dva natírat, protože je postavená úplně pitomně. To nikdo dopředu neřeší. Takže nikdo se nekouká dál, než za tu udržitelnost, než za těch pár let, který to musí splňovat ten účel, ale ono většinou ty rozhledny a tyhle ty podobné budovy se potom jako nezbourají, ani po té době udržitelnosti nepřestávají být břemenem pro ten veřejný rozpočet. A je to přesný nesmysl, i tak, jak jsi říkal, že tam, kde je kus chodníku, který je placený z dotací, tak má nějaký jiný rozměry. Pak třeba jiný kus chodníku už nemůže být takhle velký, tak ten kus je bez dotací, protože hold prostě je tam užší prostor mezi barákama, takže pak se to všechno přeměřuje, kontroluje a jsou to zkrátka nesmysly. Ty peníze přetékají z jedné ruky do druhé a po cestě se ztrácejí, takže ten princip dotací je v tomhletom směru úplně, úplně zvrácený. Karel nás poslouchá, má tam zákazníky, přemýšlím, nebo nemá zákazníky, ale můžou přijít. Přemýšlím, Karle, bral jsi někdy dotace? Já jsem celý život dělal zaměstnance, tak teď na dva roky před covidem jsem začal podnikat. Takže já jsem dotace a dotace jsem nikdy nebral. Ale souhlasím s Jirkou, jak říkal Jirka, určitý dotace mají smysl, jako třeba nějakou tady mezinárodní trať, Děčín, Drážďany, nebo ne, něco takového, že jo, prostě to, co má smysl, ale zpátky, jak říkal, do kultury a tak dále, takové věci. A hlavně Evropská unie pak samozřejmě může jakoby za to něco vlastně jakoby nevyžadovat, ale nutit si podmínky a tak dále, že jo, jsou tady ty výrobky a takové věci. Takže s dotacema, jak říkají Svobodní, určitě ne, no. To je tak vše, problém. Tak u těch dotací největší škodu páchají dotace pro ty, který je nedostanou. Kdybychom měli jednoho vynálezce, ten by se jmenoval Benjamin Franklin, dostal by dotaci na výrobu hromosvodu, pak by byl druhý vynálezce Prokop Diviš, ten by dotace nedostal, tak bych typoval, že ten Benjamin Franklin možná nakonec by si připsal prvenství. Dneska víme, kdo z nich byl dřív. Ale ani jeden z nich na to neměl dotace, přesto to vymysleli. Je to neskutečný, ale i bez dotací dokázali něco vymyslet. Já myslím, že i ten Edison ty věci vymýšlel bez dotací stejně jako Tesla. Takže všechny tyhle ty vynálezy taky dokázaly fungovat bez dotací. No a když by si chtěl někdo postavit konkurenční hospodu, třeba by chtěl nějaké, já nevím, volavčí hnízdo vedle čapího hnízda, tak by asi měl možná trošku dražší zmrzlinu a dražší jahodový pohár, protože by nedostal 50 milionů na vybudování toho areálu a musel by to splácet, to samotné budování by musel splácet i z těch tržeb na těch jahodových pohárech a na zmrzlinách. Takže tady to je největší problém, že se deformuje ten trh, někdo dotaci dostane, někdo ne a pak spolu mají soutěžit. A někdo tvrdí, že to je volný trh a že to je všechno v pořádku. No, Jirka to chce doplnit a potom flipper, tak Jirko, mluv. Tak, co se týče doplnění, já možná teď malý lilingo popřu sám sebe v tom, co jsem říkal před, jakoby v tom prvním vstupu. Ono i u těch privátních dotací, ono to samozřejmě určitý smysl mít může, pakliže se zaměříme na takový ten evropský pohled, že všechno, co se dělá v Evropě, včetně té byrokracie a všech těch věcí kolem toho, že je v pořádku. A že to znamená, a teď vysvětlím, protože já mám samozřejmě v hlavě myšlenku, kterou jsem si teď nastudoval a
tak abyste ji pochopili i vy. My máme velice šikovnou partnerskou firmu v Polsku, která vyrábí prostě technologii pro osvětlení scény a tyhle ty věci. Já s tou firmou spolupracuju, a teď nechci říct třeba 10 let, ještě možná díl, a oni prostě postoupili z úplné garážové firmy, protože já jsem jezdil navštěvovat, byl jsem u nich přímo ve výrobě a opravdu si pamatuju, že měli pronajatý takový prostě dvě větší garáže velikosti, zaparkuju tam traktor Zetor. A tam prostě vyráběli nějaké věci, něco dováželi z Číny, věnovali se tím, že dovezli produkty z Číny, to, co Číňani udělali špatně, Poláci udělali dobře a prodávali to. Jo? V podstatě kvalitní produkce na nějaké úrovni. A tato firma dostala, teď jsem se díval schválně na jejich stránky, dostala z evropských fondů dotace ve výši, teď myslím, 8 milionů zlotých, což je nějaké téměř 50 milionů korun, na nějaký posun prostě té svojí produkce někam jinam. A samozřejmě já, když jsem do té firmy přijel, teď nevím, jestli 2016, 17, 18, prostě po 3-4 letech, co jsem s nimi už spolupracoval, tak najednou už nejsou v garáži, oni sídlí v krásné, prostě moderní, prosklené tovární budově. A opravdu produkují produkty made in Poland. Jo? Už to není, koupíme polotovar z Číny a tak ho jako upravíme, aby měl nějakou úroveň. Už opravdu jakoby zaměstnali spoustu lidí a prodávají produkty na vysoké úrovni. Jo. A ono to teď jakoby vypadá, že jako chválím, že jsem to otočil a že říkám jasně, tak ta dotace k něčemu může být a je užitečná. Ono to tak jako úplně není, protože tady jde to pořád o tom, že ta legislativa, která se na to vztahuje, ty různé normy a tak dále, neumožňují té firmě vyrůst jakoby po stupinkách malinko. Ona prostě v určitou chvíli, když se chce dostat na určitý typ trhu, který je svázaný nějakými prostě jakoby přísnějšími regulacemi, co se týče jako všeho možného bezpečnosti a toho, jak to má být provedeno a jakým cínem to má být letováno a tak dále, tak samozřejmě tak ona nemá možnost to udělat nějak postupně. Jo? Protože my jsme se tu bavili o tom Benjaminu Franklinovi nebo Prokopovi Divišovi. Jasně, no tak oni někde namontovali drát prostě na baráček a zkusili to, že to funguje a možná, že kdyby se tím opravdu zabývali jako biznisově, nevím, jestli Prokop Diviš pak dodával hromosfory na kšet, to si nepamatuju, tak jasně, tak by namontoval tady sousedovi na baráček a tady namontoval věm sousedům a takhle postupně by ta firma vyrostla, on by pak vymyslel nějaký hromosvod typ 2B, který už by byl modernější a tak dále. Jo. Jenomže při těch dnešních jakoby byrokratických podmínkách je to tak, že on si v garáži jako amatér vymyslí ten hromosvod. A potom, aby opravdu z něho jakoby udělal ten biznis, aby ho uvedl na ten trh, aby ho mohl prodávat, tak musí splnit tolik lejster, zařídit si takovejhle certifikát, prostě u nás třeba, já nevím, že jo, musíte mít milion nějaký školení, musíte mít papír pro podobnou činnost od organizace, která se jmenuje Teacher, technický inspektorát České republiky, no tak nějak, jo, taky jsme to řešili. A spoustu takovýchhle věcí, jo. A to ten, samozřejmě ten malý človíček, který je šikovný a v té své garáži, kůlně, já nevím, kde Prokop Diviš vynalezal samozřejmě hromosvod, to je asi 100 dole, tak on samozřejmě nic z toho plnit nemusel a ve chvíli, kdy náhodou ty sousedi by mu řekli, hele, tobě uhodil do baráku blesk a ten barák ti nezhořel, tak to bylo docela dobrý, tak nám to udělej taky, no tak jim to mohl udělat taky. Ale prostě v té dnešní přebyrokratizované době by se ten prostě Prokop Diviš jako ve chvíli, kdyby namontoval ten hromosvod někde a někdo by to viděl, tak ho zavřou nebo dají pokutu nebo prostě já nevím cokoliv. A tady jsme právě, jako, abych to spojil u toho, že ta Evropská unie nastaví tak složitý podmínky pro to podnikání, tak to zkomplikuje, že aby ten člověk do toho mohl vstoupit, tak se vlastně bez těch dotací neobejde. Jo. Takže já dávám příklad těch Poláků, kteří jsou fakt jako šikovní. Oni to opravdu využili, jako, myslím si, že ne neférově. Jo. Oni opravdu udělali to, co bylo potřeba. Ale samozřejmě jasně, podobnou výrobu u nás má ve Valašském Meziříčí jedna česká firma, velice slavná světová, je to jedna z asi z top 3 na trhu v tomto oboru. No a samozřejmě tak to Valašské Meziříčí si tu svou pozici vybudovali přesně po těch stupínkách, protože začali s tím samozřejmě v 90. letech, kdy za A nebyly dotace, ale nebyla ani ta byrokracie. Takže oni samozřejmě vyrobili produkt A, pak vyrobili produkt A lomeno 2 a tak dále a postupně tu svou produkci zmodernizovali pravděpodobně pro začátek bez dotací a dostali se někam. No. Tak Poláci, protože začínali později, tak aby prostě dokázali přeskočit tu laťku, kterou jim do té doby někdo vystavil, tak to v podstatě bez dotací nebylo možné. No, tak si zařídili dotace, povedlo se jim to. Jo. Takže to je otázka, co je dobře nebo co je špatně. Jo? Jestli prostě to, že české firmě vyrostla v Polsku vlastně velká konkurence, přičemž ta polská konkurence se o to nemusela tolik snažit, nebo jestli je v pořádku, že teda v Polsku jakoby vytvořili se pracovní místa, v podstatě jakoby ty takový ten jakoby benefit, to dobro, jo? Já to prostě nemám rád, takový to jakoby dobro těch dotací tady v tomto případě bylo nějakým způsobem naplněno,
Tak těžko říct, jo. Je to k otázce, to nemá závěr. Já jsem jenom toto jsem chtěl zmínit, protože to je to z praxe, je to z praxe příklad, s kterým já mám nějakou zkušenost, tak můžeme si říct, co si o tom myslíte. No. Já myslím, že to jako úplně v pořádku není, ale na druhou stranu jsem opravdu rád, že máme polský partnery, který dodávají kvalitní, jako velice kvalitní zboží Made in Europe s velkým supportem, s velkou jako přidanou hodnotou a dřív to nedělali a teď to je. No. Tak jako z určitého hlediska mě to těší, ale víc by mě těšilo, kdyby jim bylo umožněno vyrůst postupně a ne těma překážkama. Tak tolik asi. Děkuju, Jirko. To, co jsi zmínil, tak je určitě taky důležitý, protože ty bariéry na trhu jsou v podstatě vytvořený vedle těch dotací i těma dotacema, protože dotace si neobstará úplně každej, tím se vytváří bariéra pro někoho malého, kdo na dotaci nedosáhne, protože neumí vyplňovat, nemá s tím zkušenosti, nemá zaměstnance, který se tím zabývají, nemůže si dovolit nějakou poradenskou firmu, která mu s tím pomůže. Já si vybavuju, když jsem v rozhlase v rádiu měl rozhovor s paní, která vyřizovala kotlíkové dotace z nedaleké obce. U nás v Jindřichově Hradci jsme ve studiu mluvili o dotacích a mimo záznam, když hráli písničky, tak jsme si vyprávili o tom, že nějaký záškodník, byl jsem to shodou okolností já, vylepil těsně před vchod jejich firmy plakát, na kterém bylo napsáno právě dotace jsou blbost. A u toho bylo napsáno vyměníme vysoké dotace za nízké daně a v kapse vám zůstane více peněz. A když vyšli z té provozovny, tak právě zaměstnanci této paní říkali, hele šéfová, my ten plakát strhneme, tady se pomlouvají dotace. No a šéfová jim na to odpověděla, chlapi, nestrhávejte to, teď je to pravda, co se tam píše na tom plakátu. Takže byť to byl její zdroj obživy, tak jako věděla, že dotace jako takový jsou prostě zhoubná věc. A my jsme na to upozornili shodou okolností včera na té akci, kde se kritizovala vláda, kritizoval se Babiš, Milion chvilek chtělo nějakým způsobem nadávat na tu vládu jako takovou. A my jsme tam přišli s transparenty, dotace rovná se příčina, Babiš rovná se důsledek, abychom jim řekli, že se celou dobu baví jenom o podružném tématu a pravou podstatu nikdo nekomunikuje, nikdo jí nevěnuje pozornost. Takhle jsme to dvakrát obešli kolem dokola, abychom všem ukázali tu skutečnou příčinu, ten skutečný problém. A ku podivu se to nezhledalo vůbec s žádnou příliš pozitivní reakcí. Byť jsme v zásadě kritizovali ještě to, co předcházelo vůbec tomu, o čem oni, tak jim to nějak nedošlo na té, dotace, na té demonstraci. Jo. Takže trošku to bylo zvláštní. Možná je třeba umět Babiše kritizovat jenom za ty skutečně špatné věci a jenom ty skutečně správní lidé ho smějí kritizovat. Ale když se zmíní, že problém je v dotacích, tak už to ty lidi nechtějí přijímat. Tak to jenom k těm dotacím a k tomu, co všechno můžu mít na svědomí. Flipse, ty se zhlásil o slovo, tak ti ho předávám a těším se, co nám řekneš. Tak já budu teďka jenom krátkej, protože v podstatě všechno důležitý řekl Jirka, jo, že prostě tadyhle, jako já jako jeden člověk, jako já mám sice tým 20 lidí, ale prostě nemůžu si zaplatit nějakého právníka nastudovaného na dotace, aby jako vytvořil nějaký dotační plán a aby jsme jako něco vyčerpali. Takže jako jsme vyčerpali akorát tu propisku a tu brožurku. No. Takže a takhle je to v podstatě se vším. Teďka jsme tady řešili zase, co se týká dopravy. Zase dotační šílenost semaforu, takže jako obec Vratislavice dostala dotaci na vylepšení semaforu, spáchali tam jako naprosto nehoráznou pitomost, kterou člověk, který tam není místní a nezná to, nemá to zažitý,
tak prostě ty semafory nepochopí. Jo? Ale byla na to dotace, no tak tam udělali prostě semafory, že tam svítí červená, červená, zelená, červená, červená, zelená. Jo? A jako, a vyznejte se v tom. Jo? Takže jako když tam přijedeš ty jako nemístní, tak na to budeš koukat jak z jara. Ale, jako, ale byla na to dotace, tak se udělali velký portály a namontovali se tam ty světla, jo. To je kvůli pivovaru, Konrád, dobrý. Já ti nerozumím. To je kvůli pivovaru, Bratislavice, Konrád. No to jo, ale tohle to je od... Pivovaru dál. To je od lékárny. Jo, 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 já to tam znám. Ke kostelu a ještě jo, tam. Jo, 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 nahoru. A tam jsou prostě odbočovací pruhy, jsou blikající červená, červená a zelená šipka jako rovně. No. No, takže z toho, jako zmiňuji to z toho důvodu, že prostě je dotace, tak postavíme nějakou hovadinu. No. Je to tak. To je celé. Je to tak, velice podobně asi fungují takový ti nasprejovaní panáčci na zemi, ty cyklisti, po kterých ty cyklisti akorát padají na pusu, když dojde k nějakým mrazům. Protože já když vidím na silnici v pravé části silnice jenom nasprejovaného bílého panduláka, který jede na kole, tak mi připadá, že si ty lidi, kteří to tam nechali nasprejovat, musí myslet o cyklistech něco hodně ošklivého, že nevědějí, že mají jezdit vpravo, tak jim to tam pro jistotu každý 2 metry vysprejujou na zem, aby náhodou po 2 metrech nezapomněli. A ty cyklisti potom na tom kloužou, protože na rozdíl od asfaltu, tady po té barvě se klouže daleko, daleko líp. A když přijde trošičku nějaký letní nebo jarní tání a potom to zase trošku přituhne, tak vidím, že tam občas mají cyklisti velký problém. Sám takový problém taky mívám třeba na těch přechodech nebo na těch barevných pandulacích. Takže nesmysly se dělají z těch dotací, je to tak? No. Honza se nám přihlásil. Honzo, co máš k dotacím, máš je rád, veď? Hrozně dotace miluju. Dotace mají totiž ještě jednu takovou kuriozní věc, kuriozní vlastnost, že musí být vyčerpány do určitého termínu. Pokud se nevyčerpají do určitého termínu, tak dotace propadají a to se nikdo nevím na triko, aby mu propadla nějaká dotace. Takže pak vznikají kuriozní situace, že se čerstvě opravená, čerstvě udělaný kus dálnice znova rozkopává ve smyslu, aby se rychle utratily peníze, protože dotace na rekonstrukce dálnic liniových tratí se utrácejí blbě. To se dlouho musí plánovat a dlouho projektovat a tak dále. Ale pokud mám nějaký hranec peněz a potřebuji to nacpat nutně rychle do infrastruktury, tak se narychlo zdvihaly svodidla na dvoupatrová na D1. Takže čerstvě opravená dálnice znova rozkopala, aby se tam dali ty dvoupatrový svodidla. A důvod jediný, aby se včas stihli vyčerpat dotace. Takže to byla taková kuriozita k tématu dotací. Jinak samozřejmě, jak furt jezdím po nějakých hotelích, tak se mi kolikrát stalo, že jsem si někde ubytoval přes Booking a najdou tam cedule velký postaveno z dotací EU, přispěli nám tady na to všichni tohleto. Já jsem se kolikrát stekal jako tak spíš ze srandy v těch hodnoceních, jak se píšou na tom Bookingu, ve smyslu sem už v životě nepojedu, tady kradou dotace a podobně. A málo kdo to bral jako takhle s humorem, jak tady zmínil Libor tu historku s tím plakátem. Většinou se do mě naváželi docela nevybíravě, jako ty majitelé a podobně v těch diskuzích tam potom, jako v těch hodnoceních. Takže to bylo tak na okraj k těm dotacím. Dík. No tak, když mají ty různý hotely špatný hodnocení, tak oni jsou schopni třeba i škrtnout z nějakých těch bookingů a z nějakých těch webů. Pokud se dostanou s hodnocením pod 3%, tak, nebo pod 3 hvězdičky, tak se někam nedostanou. Nejsou tak vysoko ve vyhledávání. To znamená, třeba v těch západních státech občas některý lidi, kteří podporují pravicové strany, tak si je potom vyhlídnou nějaký takový zelený nebo piráti, slítnou se na jejich booking
dají tam špatné hodnocení, aby byly vyřazeny tady z těch katalogů a takhle v podstatě likvidují v rámci ne politického boje, ne toho, že jim zabanujou Facebook, ale že se nejsou schopni ukázat na těch rezervačních portálech. Jo. Takže potom chápu, že jsou otrávení, když jim někdo napíše špatné hodnocení. A myslí to sám v legraci trošku. A jim to tak pracně trvalo, aby měli pětku zaokrouhlenou na pětku a neměli jen 4,9. Tak Jirka Randula se hlásí a potom Flipper jako další, který bude diskutovat. Já ještě k dotazům dvě poznámky, jednu takovou jenom krátkou. Vlastně potřeba si uvědomit, on už to načal asi trošku Honza, že ty dotace, oni nutí toho příjemce vlastně utrácet, jo. Protože samozřejmě dotace nikdy není na 100%, že jo, vždycky je to na nějakou tu část a prostě všichni se snaží, pokud je vypsaný nějaký dotační titul, že jo, když se budeme bavit třeba ne teďka o privátním podnikání, nebudeme se bavit ani úplně o infrastruktuře, ale typicky pro nějaký SVJčko, který má v tom společném vlastnictví nějaký paneláček, že jo, po komunistech a najednou se vypíše zateplovací dotace. A teď najednou ty lidi jsou nuceni, protože aby to teda nějak dokázali využít a zároveň teda musí k tomu, kromě těch dotací, hodit i nějakou svou korunu, tak najednou prostě všichni jsou nucení jakoby do toho domu investovat, i když se jim to třeba zrovna nemusí hodit nebo takhle, jo. Ale chtěl jsem říct ještě jinou věc. My se tu pořád bavíme jakoby o tom, kde ty dotace končí. Jo? A teď je to debata o tom, jestli je to pozitivní, negativní. Je to vlastně otázka nějakého jako filozofického pohledu na věc, jo? Jak má být řízená společnost, nebo nemá, nebo jo, jestli má být všechno volnotržní, nebo je dobrý, když prostě ta společnost nějak si říká, kam chce mířit. Jo? Samozřejmě svobodní jsme spíš pro tu svobodu, ale je to prostě otázka filozofického nastavení. Ale bavíme se v tuto chvíli teď jenom o tom, kde ty, jako o tom cíli, kde ta dotace skončí a jestli tam teda odvede nějakou práci dobrou nebo práci špatnou. Já jsem mluvil o těch Polákách, ono se to dá vnímat jako práce vlastně dobrá. Jo? Prostě vytvořil se podnik, který by nebyl, vyrábí produkty, který by nebyly. Vlastně je to tak jako z hlediska obecného dobra nebo prostě z pozitivity světa nebo všeho, tak to zní jako hrozně dobře. Ale my bychom měli tady zavést ještě jedno téma. A to je to téma, odkud ty dotace začínají. My se tomu vlastně jako vyhýbáme, nebo zatím jsme k tomu nedošli. A to je vlastně to, kde se ty peníze berou. Že? Takže já zase, když se vrátím ke své oblíbené polské firmě, kterou já budu jmenovat, a vrátím se ke své o něco méně oblíbené jakoby české firmě, která ty výrobky vyrábí, jo? Tak v podstatě se to dá zjednodušeně říct, a to je to co musíme jakoby podtrhnout, že ta česká firma, pakliže nějakým způsobem odvádí daně a pokud bychom si představili, že Česká republika přispívá do rozpočtu Evropské unie a přispěla i na tuto kapitolu, no tak ona si vlastně zaplatila tu polskou konkurenci. Jo. Prostě ti Češi, kteří na tom makají od 90. let, prostě vybudovali si ve světě nějaký renomé, prostě mají nějakou produkci, nějaký trh, prodávají svoje produkty, no tak jsou úspěšní, tím pádem jsou zdanění, ty daně se přesunou do toho Bruselu nebo někam, kde se o tom rozhoduje a nalejou se těm Polákům, kteří by se v životě na tu úroveň nedostali. A teď už jako najednou, tam to nevypadá tak slunečně, jo, prostě najednou, teda ty něco děláš dobře, no tak šup chlape a zaplať si svou konkurenci, ať to ta konkurence může dělat taky, jo. A to už mě třeba osobně jako úplně pozitivně nepřipadá. Takže toto bychom si měli říct. Jo. Já samozřejmě chápu, zase když se vrátím k té úvodní myšlence, že pokud se bavíme o těch infrastrukturních projektech, vysokorychlostní železnice, dálnice, něco, co jakoby pomáhá v rámci napříč celým kontinentem, no tak v podstatě svým způsobem ano, ono je v zájmu Němců, aby u nás byla kvalitní dálnice, která z Německa dostane zboží do Polska nebo železnice. Ale už méně je v zájmu německých firem nebo francouzských firem nebo já nevím, jakých ještě firem, aby jako v Polsku nutně vznikala jim konkurenční firma, nebo u nás. A samozřejmě ano, pro nás je to přínos, ale on to pro nás brzo přínos přestane být. Za chvíli my budeme platit firmy v Rumunsku a nebo možná na Ukrajině, kdyby Ukrajina vstoupila někdy do EU. A to už takhle, jako takhle dobrý není. Takže pojďme to stočit směrem, zase to beru jako nějaký výkop balónu, pojďme to stočit směrem k tomu, odkud se ty peníze na ty dotace berou. Jo? Že prostě oni někdo je musí dát, a dostane je někdo, o kom je rozhodnuto, že má být jeho konkurencí. A to už samozřejmě v pořádku není, protože já třeba bych nechtěl sponzorovat svou konkurenci. Jo? Kdyby za mnou přišla konkurenční firma, že
já nevím, my máme, že provozujeme hudební klub, takže máme prostě dobrý světla z Polska, tak aby jsme jim na to přispěli, že oni si taky odevřou klub a budou nějaký dobrý světla, tak by mě to asi jako možná moc netěšilo. Jo? Já bych asi úplně takhle, kdyby to bylo takhle přímo řečeno, tak bych úplně nechtěl jako konkurenci přispěl. Ale my máme tady takový pajzel, že jo? Vypadá to tam hnusně, chtěli bychom, aby to měli hezky, na to přispějte a my na tom budeme taky vydělávat. No, tak to mě tak jako dobrý nepřipadá, takže možná bychom mohli teďka teda se vrátit jako k tomu jako začátku, jo? K tomu původu těch peněz. Tak to je výkop zase ode mě další. Ne, tak zmiňuješ to dobře. Nejde jenom o to, kdo ty peníze dostává, ale i kdo je rozdává. 10,5 milionu peněženek v této zemi se skládá, dejme tomu 10,5 tisíce firem, které dotace dostávají, možná jich ještě trošku míň. Fakt je ale ten, že část lidí, velká část lidí nikdy v životě žádné dotace nedostane. Nikdy v životě díky těm dotacím nezíská nějakou výhodu oproti jiným, ale daně musí platit všichni. Minimálně z toho rohlíku, minimálně z toho benzínu, přímový daně možná ne, ale ty nepřímý daně lidi musí odvádět zcela všichni. Takže tohle je určitě taky důležitý zmiňovat. Často se v souvislosti s dotacema taky zmiňuje, že mají podobný efekt jako drogy, protože pokud si na ně někdo navykne, tak pak bez nich těžko dokáže žít a fungovat. Proto třeba ty zemědělci tak křičí, když se mluví o tom, že by se třeba rušily dotace do zemědělství. Nejenom proto, že všude okolo nás ty dotace jsou, ale i proto, že zkrátka byli v posledních 20 letech zvyklí s nima fungovat a dnes si to bez nich nedokážou představit. Takže je to všechno o zvyku a o závislosti. Ta závislost se může vytvořit i na dotacích. Flipře, co si o tom myslíš a potom Honza dočekal? Pardon, já to musím dát dál trošku. Já v podstatě jsem jenom chtěl potvrdit to, co řekl, myslím, Honza, že jako prostě budeme něco vydělávat, stavět. Jo, budeme vydělávat svodidla, protože na ně máme zrovna letos dotaci. Sice to nepotřebujeme, ty svodidla jsou úplně nový, ale jako je na to dotace, tak hurá, budeme stavět svodidla. Jo, to je jako v podstatě jenom takový to potvrzení z mý praxe, jak se s těma dotacema zachází. Není to kvůli tomu, že bychom to potřebovali použít, ale že to můžeme čerpat, tak to budeme čerpat. To je celé. Je to tak, Honzo, měl bys k tomu něco na doplnění a potom Jirka? No já bych to měl malinko možná trošku víc, samozřejmě tam jsou problémy ty participační, že se to musí nadspat vlastní peníze kolikrát do projektu, který víceméně ani nechci. Je tam korupční problém, potenciál strašný v dotacích, jsou tam náklady na správu těch dotací a tak dál, ale těch věcí tam může být celá řada, ale já si stejně myslím naprosto vážně, že dotace jsou strašně důležitý a skvělý a že by měly být, protože se z dotací postavila spousta krásných věcí. Já vám něco v rychlosti řeknu. Představte si, že díky dotacím v Žadci se postavil psí salon a prodejna Hafinka. Skutečně to je pravda. Kočičky teda ostrouhaly, byl to jenom psí salon, ale byl dotovaný. V Dánsku existuje takzvaný sluneční ostrov, kde prakticky není sníh a mají tam vysoký kopeček 162 metrů. Z legrace si tam někdo dal požadavek na financování lyžařského vleku a dostal 50 tisíc euro. Proč ne? První rok se provozovalo přesně 1,5 dne a další rok už celých 9 dní. Představte si tomu dál třeba, že na trénink tanečnic v italské televizi padnul 1 milion eur. To je tahle ta věc. Ve Finsku taky skvělý dotace, taky se to krásně využije. Představte si, že 15 000 eur byla dotace na saunu pro koně ve Finsku. Já si představu, jak tam ty saunový rituály, že tam pro ně dělají s tu levandulí a podobně, že jo? Takže, ale ono to funguje napříč světem u nás. Andreje vynechám, ten jasný chudák, ale podobný chudák je i britská královna Alžběta II., která v roce 2008 dostala ze zemědělských fondů 474 tisíc liber.
a přitom má majetek asi 44 miliard liber, že jo? Ale představte si třeba, že 100 000 eur na dotacích obdržel finský projekt Intertango. Cílem je internacionalizace finského tanga. Pokud jste nevěděli, co to je finský tango, tak to je odvozený od argentinského tanga, ale rozlišuje se to tím, že ty melodie jsou spíš v mol než v dur. Jako jo, to je tak, abyste viděli, 100 000 eur na tohleto. Hlejte se, třeba 150 000 eur dostal Etnografické muzeum v Zářebu a udělalo výstavu o sociální relevanci kávy. No, jsem tam býval měl dojet a dát si Turka s rubem, jako něco takového. Ale projekt Kreativ Tampere ve Finsku taky srovnul pár tisíc eur. Ten zlepšuje atmosféru města. Z těch peněz se platí například městští klauni, kteří baví kolemjdoucí a tak dále. Ale i my na Praze 6 třeba v rámci Masopostu financujeme skupinu Vitamin, která tam hejká a podobně. Ale tohle je zajímavé. Představte se, že Unie se stará i o naše zdraví. Například koncern British American Tobacco, který dostal 1,6 milionu eur na výstavbu nové továrny na cigarety. To je ten boj proti tomu zdraví. Jo? Ale to jsou takové věci, které jsem, já jsem to trošku zkrátil, kde jsem to vzal, odkud to cítil, já to čtu, já to neříkám z hlavy, pochopitelně. Tohle je jeden z mých starších blogů, asi 3 roky zpátky, co jsem napsal, co se otevřela. Tyhle ty věci jsou skutečně ozdrojované. A tenkrát mi napsala nějaká mluvčí z British American Tobacco z té fabriky, co si to vůbec dovoluje takhle hanět. Tak jsem jí poslal ten link s tou kapitolou a tohle z toho, odkud jsem to sebral a pak už to neozvala. Honzo, krásně si to vymenoval. Nevím, co dneska ve svobodné hospodě piješ, ale určitě si jedl vtipnou kaši předtím, než si... Předtím, než si nám tady dal ten výčet, určitě si jedl vtipnou kaši. Zapomněl si na jeden segment lidského života, který je taky podporovaný z dotací. V Českých Budějovicích vznikl takový původně dům pro seniory, následně hotel. Možná měl ještě trošku jiné využití, možná trochu sloužil k oddávání se lásce. Každopádně to přebudování bylo také pomocí dotací. No a vůbec nejvíc mě zaujala ta mega seznamka, která probíhala v Brně. A tam si vybavuju, že došlo jako při příležitosti 100 let k velkému seznamování se lidí, jako neskutečné množství lidí se tam mělo seznamovat v rámci uzavřené společnosti. Dotace na to byla 4,4 milionů korun od města a od státu dohromady, tak, aby se lidi mohli jít seznámit, dojet do Brna, se poznat. Nakonec to dopadlo docela fiaskem, takže moc lásky se nekonalo, ale zase to byla určitě paráda a bylo tam hodně veselo. Ale to se dá zažít jenom v Brně, to by v Praze nešlo, vytěrpat. Já jsem to třeba vůbec nezažil, no, takže já jsem se o tom dozvěděl teďka až od tebe, no. Tak mohl jsem se asi seznámit, ale bohužel, no, tak až příště mě to vypíše takovou dotaci, tak mě dej včas vědět, abych teda využil. Teď tady do mě kope moje přítelky. Potom jsem taky psal článek, nějak se to pomenoval největší swingers party na světě v Brně a platíme to zdaní, jako něco takového. Tahle věc, ale ty dotace jsou hodně. U Jankury, o náměstí jsou hodně. Vemte si třeba i Hlava náměstí, jestli znáte. Tam mají krásný podzemí v Hlavě. A někdo vymyslel, že do toho podzemí by se mělo koukat. Tak se udělali takový průzory, jako na náměstí takový prosklený, jako by tam bylo ze zhora jako vidět dolů, který za prvý se začali takovým způsobem mlžit, že tam stejně nic vidět nebylo. A víc to začalo roznout, tak se to muselo po pár letech, se to muselo celý zasypávat, jako tady ta ptákovina. A nebo pokud si vzpomenete, já nevím, v Havlíčkově Brodě si pořídili železné sloupky z citáty Karla Havlíčka Brodského z dotací. Taky ta blbost stála asi, já nevím, pár milionů, ale po roce to zrezivělo a spadlo to. Jo? Bylo to na vyhození. Vzpomeňte si na ty slavný betonový květináček, který nakupovala Praha 5, aby se obzvláštnilo město.
pár pitomců, akorát z toho napadlo do toho napustit vodu a dělat si z toho bazénky. A potom to dávali za odvoz po pár letech v Praze 5, protože nevěděli nikdo, co s tím. Jo? A Libor jezdí po dálnici D1, to taky má dotací a teďka popraskala, Libor je, no, je dotace jsou zkrátka výborný. Já jsem si teda ještě našel k té brněnské akci, možná by se měl Jirka Randula dovzdělat, aby věděl, co zásadního proběhlo v roce 2018 u nich ve městě. 1918 nezadaných lidí na jednom místě. Velký sociální experiment. Výdaje pořadatelů činily 1,4 milionu korun, výdaje veřejných rozpočtů činily 4,4 milionu korun a tento krásný experiment byl uzavřený pro veřejnost. Takže přestože veřejnost to platila ze svých daní, tak se nemohla jít koukat na to, co tam spolu těch 1918 lidí vyvádělo. Tak bohužel, bohužel do zoo, přestože zoo je dotovaná a částečně jsme za to rádi, že se můžeme dívat na zvířátka, tak ty lidi se na ně aspoň můžou chodit dívat. Tady na těch 1918 lidí uzavřených v jednom pavilonu, možná ve více pavilonech, se ani lidi podívat nemohli, přestože to platili. Já jsem právě myslel, že to bylo na náměstí Svobody, jak je tam takovej ten, my tomu říkáme Onderkův, nějaký ten černej, no, jak, jo. Víte, jak se to, jo, tak jsem myslel, že to, tam, to jako nějak mělo nějakou symboliku s tím třeba. Tak já jsem vám jsem citoval, a ten pod tím, to je ten další můj článek, který se týká tý Mega Swingers Party v Brně, jo. Tak jste měl hnedka pěkně za sebou tyhle ty dvě krásné témata. My máme 20 hodin 58 minut, to znamená, blížíme se ke konci první hodinky Svobodné hospody. Pravidelně tu býváme do 22 hodin. Dneska od 9 se hrajou nějaký dva fotbaly. Tak můžeme po očku v hospodě mrkat i na fotbal. Ale mě zajímá, co jste si dneska do Svobodné hospody vzali jako občerstvení. Já už jsem ukazoval, že dneska jsem byl mimořádně vytížen, takže jsem si nevzal pivo, ale jiný nápoj. Já furt piju starobrnou, jako Pražán. No tak já si jdu lodičky pro pivo, jo. Já vidím, že Karel, ten mě chtěl nějak podpořit. Já to my ho máme rádi, tam byli na vojně, že my ho pijeme, to starobrnou. No, to je celkem zajímavý téma, protože toto médium, myslím si, že se jim celkem povedlo, ne že bych to chtěl nějak hodnotit, ale jako po starobrnu se říká lecos, ale úplně, já tomu říkám, zvlášť, že je to točený, plechovku neznám, nebo lahev, a já tomu říkám referenční pivo. Jo? Pravý referenční pivo je Plzeň, ale když jsi v Brně, tak je referenční pivo Starobrno 11, který prostě si dáš a ono je takový jako neutrální, prostě nenaštve, neurazí, kámoše bych na to neposílal, musíš si to dát, ale rozhodně jako mě nenaštve, když ho někde mají. No. Ale já se teda přiznám, že já jsem dneska tady mě přítelkyně přinesla, jmenuje se to Revolta, nebo nějak tak. To je Earl Grey IPA, citronová edice. IPA, tak. Je to dost hořký teda, tak, takhle. Takže to mám je to lepší než Bernard, co jsme měli včera? Tak já ten Bernard vemu na milost. Jo, jako je to zajímavější a Bernard byl taky včera fajn. Bernard je dobrý, 11, taky. Tak je to všechno dobrý, je to v pořádku. Honzo, co jsi vzal s sebou za pivo? Karel pivo nemá, ten má nějakou plechovku s nápisem Starobrno. Ty jsi teda pivo vzal. Bylo to v Kauflandu v akci. Bráník, 11. Bráník. Tak, Flipře, máš slovo a klidně nám můžeš říct, čím ty se dneska občerstuješ v Svobodné hospodě. Já celkem tradičně jako pivo moc nepiju, takže jako já mám tradičně španělský víno, takový obyčejný, ale jako celkem chutný a ne moc divoký. Ale chtěl jsem navázat, vy jste to zakecali. Takže první věc, ta seznamka, to je jako docela zajímavý téma, protože já jdu v pondělí, ne, ve středu. Ve středu jdu na město, kde se bude projednávat znovu použití Libigova paláce. A já tam chci se, jak to víc, prosadit
a nebo spíš Vecpad se svým klubem duší osamělých, což je taky tak trošku jako seznamka pro lidi s parafílií. Tomu se věnuju už jako mnoho desítek let. A takže to jsem schválil. Nechci jako nějakou dotaci, ale chci, aby mi tam udělali nějaký levný nájem. Takže jsem zvědav, jak tohle to dopadne. A co, jo, a potom jsem ještě chtěl víc o tom Starobrnu. Tak já jsem sloužil na vojně v Brně a mazáci mě nutili každý den, protože jsme sloužili mimo kasárna, tak mě nutili každý den chodit s nima na pivo. A jako můžu vám víc, že v 87. roce to bylo teda jako, to bylo strašlivý teda. No, Starobrna taky je takový, že to Starobrno dneska vyrábějí Krušovice, že jo? Já vím, no, ale... Heinekenu, už jenom už není asi Starobrno. Ale jako tehdy to bylo teda peklo, jako, že jo? Já zvyklý na Bratislava, no. Takže jako tohle bylo jako teda fakt špatný. A jo, až to bylo po ránu, když jsme se vraceli do kasína. Jo, takže... To byla ta pravá šikana. žádný Gagarin nebo prostě Afrika, jo, nic takového, prostě pít Starobrno a šikana jak bazen. Věděli v televizi, tak chlapci a chlapi jsou o tomhle. Takže k seznamce a ke Starobrnu, to je celé. Jako tehdy se nemohly takhle brutální filmy objevit na obrazovce československé televize, takže muselo to skončit, mělo to nějakou hranici. Pít Starobrno, to bylo na tehdejší poměry moc nevhodný vysílat v televizi. Já to uznávám, já si úplně představuju prostě ten díl těch chlapců a chlapů, jak by ten Hasman šikanoval Kyslíka, že musí dát 10 Starobrno. Myslím si, že to by bylo na prokurátora a ten Hasman by seděl ještě teďka, jo? To je jako to úplně jasný. Protože opravdu takhle, já nejsem, že zase mám tak jako... Poprvé jsem Starobrno pil někdy v roce 89 a opravdu uznávám, že tenkrát to bylo strašný, teď je to bodost lepší. Jo, jako. Tak už je, co to vyrábí. No. A ono je to asi jak pro koho, jo? Nevím co z čeho, co, jako jasně Starobrno Krušovice jsou jeden koncern, ale tady v Brně se toho vaří dost, ale co přesně se vaří v Brně a co v Krušovicích, to teď nedokážu. Jasně, no, tak to je to jako vzali jako koncept. Jo. Jako Popovice taky dělá Plzeň, jo. Dívej Popovice a dělá to Plzeň. Jako. Dělají to přímo Plzně, jo. Já teda mám jako já teda jsem jako něco na jižní Čechy tam chalupu udělili u babičky, že já jsem pil Budvar, Platan, Seborský Regen, to jsou vynikající piva, že taky. Jirka to, Libor to ví, že. Jo, český piva jsou dobrý, a Budvar kód. Já bych radši tuhle debatu ukončil, protože nás možná poslouchají i fanoušci Regenta, takže o něm radši mluvit nebudem. Já k němu mám sice geograficky nejblíž, ale to znamená, že k němu mám i nejblíž tady v srdíčku. Mimochodem, dneska teda, už jsme tu debatu trošku odklonili od tací, tak dneska je významný den. Dneska je to 400 let. Ano, ano, dneska. Byl jsi tam? Srdíčku. Byl jsi tam, Karle? Byl jsem tam, byl tam tak Prima. Tak jsme se nějak minuli. Byl tam Prima News. Já jsem tam byl, začínal to nějak, já jsem tam už 12 začítal nějak pol, tam byl volný, že jo, tam volný a pak tam byla ještě nějaká akce, byla tam Procházková, že jo. Já tam byl na chvilku, no. Tak já jsem tam dorazil až na tu akci, kde se přehrávala vlastně ta samotná poprava. To bylo. Do 5 hodin a potom tam byla ještě nějaká ekumenická mše. To jsem si teda vyslechnul. Jako člověk, který teda úplně se v těchto věcech nevyzná, tak mě to zkrátka zajímalo. Nicméně, zpět k dotacím, zpět k Fliprovi. Flipr má zvednutou ruku. Flipře, co k těm dotacím si chtěl říct? Ne, já jsem měl jenom nějakou tu připomínku k tomu Starobrnu, ale jako to asi není důležitý, jo? A až si vzpomenu, co jsem chtěl důležitýho víc, tak jo, chtěl jsem víc, když se bavíme v hospodě, tak jsem chtěl víc, že jednou jsem měl práci a musel jsem jezdit každý den a nikdy jsem nevěděl kdy, takže jsem vůbec nemohl chlastat. A vypil jsem
To práce na několik měsíců. Jo? A tak jsem vypil všechny existující alkopiva, které byly prostě k mání. A tak vám nějaký doporučit, tak nejlepší je Lobkowicz Premium. A teďka nedávno jsem objevil nějaký rumunský bezinkový s květem, já nevím čeho, a něco takového, ale prostě nealko pivo, ale jako fakt, teda to je super. Jsi koupil v Rumunsku, ne? Ne, to jsem sehnal tady, jako v Rumunsku jsem kupoval taky jako různý piva, ale jako tohle to jsem koupil tady. Jo. Nějaký Be Free nebo nějak, tak se to jmenuje. Ale jako to asi moc neseženete. Hmm. Takže to je jenom k výběru nealkoholických piv. Já zůstávám dneska u vína. To je celé. Jasný. Tak děkuju. Dnešní debata je taková rozvolněnější, takže jsme se dotkli i těchto témat. Venku je opravdu, opravdu hezký. Jsou bouřky, takže... bouřky na Moravě. Hlásí bouřky. Už jsou bouřky na Moravě. Komouci v Přerovsku vám jsou v Bohodně. Tak a přihlásil se nám další Brňák a vidíme tam v pozadí i Brňačku. Tak je to dobrý, možná, že nám taky něco řekne k tomu, jak má rád Starobrno. Nicméně já bych rád ještě trošku zůstal u těch dotací. Přeci jenom dotace opravdu mají velice nekalý vliv. Já vím, že my jsme před rokem 2019 nebo v rámci té kampaně 2019 dělali rozhovor s jedním tiskařem. Já to dám i do komentářů na našem vysílání na Facebooku. Firma velice úspěšná tiskařská, která tady fungovala víc než 20 let. Nicméně pak konkurenční firmy dosáhly na dotace, koupily si nové stroje, dokázaly tisknout daleko levněji a pro tu firmu to znamenalo v podstatě zánik. Takže je to v podstatě i důvod k některým lidským tragédiím, kdy se někdo piplá s podnikáním a pak vlivem toho, že jenom nevyplní ten správný papír nebo nedojde za tím správným člověkem, který klepnul ty peníze, tak to jeho podnikání může jít vniveč. A to je určitě něco, před čím nemůžeme zavírat oči. Je to něco, co si nemůžeme dovolit přehlížet. A byť ta diskuse je veselá, tak si myslím, že bychom si měli bychom si říct, které ty dotace bychom mohli začít rušit jako první, protože zatím ty dotace jenom přibývají. Ten trend je takový, že s dotacemi se zžíváme jako s něčím, co nám připadá absolutně normální. Tomáš Baťa by asi valil oči, kdyby viděl, že peníze se dají získávat taky bez toho, abyste něco prodali. Ale můžete být úspěšný podnikatel, který neprodává. Zvlášť v tom zemědělství je to mimořádně znát. Tak který okruh dotací si myslíte, že by měl přijít první na řadu? Který by se měli začít rušit jako úplně, úplně první? Pokud jsme tady zmiňovali nějaký věci, dejme tomu ty na toustový chleba s čeho semínkama, nebo co to bylo za tu nějakou aféru. Honzo, co si myslí, že by měly být ty první dotace obecně, které bychom měli začít rušit? Tak jednoznačně dotace do soukromého sektoru. Jo, to je základní věc. Já bych malinko jenom odbočil, hned ti vrátím zpátky. Já jsem si vybavil kus, nebudu to citovat přesně, je to z hlavy 22 z knížky, kterou určitě znáte. A tam se baví nějaký dva lidi a jeden říká, se ptá druhýho, co dělá tvůj táta. No, můj táta nepěstuje Vojtěšku. Tak a jak to? Tím se živí? No, tak on vždycky dostane dotace za to, že nezasel Vojtěšku jako na nějakým lánu, že jo, že ji nepěstoval. No a co dělá s těma prachama, jako co dostává? No, koupí další pozemek. A na co? No, nepěstuje víc Vojtěšky, jo. Bylo to skutečně z hlavy 22, bylo to tu logiku jako zvrácenou má. Samozřejmě dotace na zemědělství by asi přišly narušení
úplně stát v poslední řadě, protože to by způsobilo absolutní nekonkurenceschopnost českého zemědělství proti zahraničí, ale rozhodně veškerý politický neziskovky, veškerý soukromý, já nevím, hotely a pekárny a tiskárny, prostě ten soukromý sektor, to je okamžitě zralý na zrušení dotací. Ono, a ještě se oklikou použiju oslý můstek, vrátím se k tomu, o čem jsme se bavili před malou chvilinkou. Další, kdo čerpal dotace, byl Strakonický pivovar, mám ten dojem, nevím si úplně přesně, abych nepomlouval, ale tam padaly docela velké dotace, i když to nebyl zrovna moc úspěšný pivovar, oni produkovali pivo, které se jmenovalo Nektar. A bylo velmi takové rozšířené úsloví, vypiješ Nektar, posereš hektar, tak to museli přeměnovat na pivo Dudák. No. Dudák byl dřív Dudák, já pamatuju za komunistu byl Dudák. Dudák je teď. Vrátili se k Dudákovi, protože Nektar se neosvědčil, jako načerpali dotace a vrátili se k Dudákovi, no. Takže to je tak zhruba. K tomu Dudákovi já mám osobní vztah, protože do Strakonic teď jezdím poměrně hodně a Dudáka jako pivovar koupilo město. Takže, a teď to dokonce začalo vynášet, takže pivovar Nektar nebo Dudák nemá dotace, protože je plném vlastnictví veřejné instituce města a dokonce se jedná o výdělečnou firmu. Takže se ukazuje, že jediné, v čem veřejné instituce umí v České republice podnikat, tak je pivovarnictví, protože i Budvar je výdělečný. Jinak všechny ty státní podniky, České dráhy, Česká pošta a tak dále, to jsou všechno prodělečné podniky. Ale pivo, to i v České republice zvládneme v tom veřejném vlastnictví spravovat tak, aby to přineslo té veřejné kase taky nějaký peníze navíc. Takže Dudákova situace je teď takováhle. Ale zmínil si, že by dotace na zemědělství měly jít asi poslední z toho soukromého sektoru. Každopádně dotace na nepěstování něčeho nebo nesečení něčeho, nebo já nevím, co všechno se, všechno nedělání, co se dotuje, to by asi věděl nějaký zemědělec, tak tyhle ty nesmysly by se i v tom zemědělství měly začít rušit jako hned a brzy. Já vím, že v Německu existovala dotace na sprchování prasat, to je možná taky něco, co by se v rámci zemědělství jako dotace mohlo rušit poměrně brzo. Tak každé vysprchování prasete dostali euro nějaký, nebo 100 euro, nebo teď nevím přesně, jaká částka tam byla, ale prostě nevím, jak se to kontrolovalo, jestli pak někdo chodil očuchávat ty prasata, jestli jsou vymydlený, nebo nevím, jak to bylo, ale každopádně to sprchování jim bylo schopný zajistit to, že potom to maso dokázali prodávat levněji než my, protože když ho takhle párkrát osprchovali, tak pak mohli snížit jeho cenu. No, každopádně to křivý trh, křiví to vůbec i rozumné myšlení, jsou to zvrácenosti a Jirka Randula k tomu dodá něco dalšího. No, já ač nejsem jako zemědělec, tak nerad bych se pouštěl do toho, ale k tomu zemědělství jenom bych chtěl říct, já tady teď vypadám jako takový jako advokát, jo, těch dotací, ačkoliv jsem začal trochu jinak. Tomhle, já u toho zemědělství jako právě chápu to, co říkal Honza, že by ty dotace měly v zemědělství se rušit až jako poslední, ale nejenom kvůli tomu, že ti zemědělci by bez toho zkrachovali. Jo. Pořád připustíme si, že ten zemědělec, on plní i nějakou jakoby úlohu, jako on vlastně by měl dělat něco pro společnost, jo? Jako to, že on nějak udržuje tu krajinu, to už jako není úplně jenom na něm. Jo? Prostě ve chvíli, kdyby si zemědělci všude zaseli tu žlutou řepku, úplně všude, tak já bych byl opravdu radši, aby někdo přispěl na to, aby ta řepka všude nebyla, zaselí třeba jenom někde nebo částečně, jo? Jestli si rozumíme. To znamená, jako dotace na nepěstování řepky v okamžiku, kdy prostě všichni šílí po řepce, mi přijde rozumná, jako pochopitelnější, jo, než dotace do jakéhokoliv jiného soukromého podniku. Jo. Je to asi jako, pokud v Afghánistánu zemědělci se baví tím, že pěstují opium, tak jako
určitě nějaká motivace k tomu, aby nepěstovali opium a pěstovali něco jiného nebo ideálně nic, je možná lepší, než udržovat tam miliony vojáků. Já vím, že ta myšlenka je taková jako kostrbatá, ale v podstatě bych se chtěl připojit k tomu, co říkal Honza Dočekal, jo, že chtěli jsme si říct, který dotace by se měli zrušit první. Možná je dobrý začít u toho, který to jsou poslední, který budou ty poslední. A to by asi opravdu mělo být to zemědělství. Na druhou stranu, já, to mě víte, že já se věnuju kultuře, já si myslím, že dotace do kultury by se mohly zrušit úplně okamžitě hned, aby se ten trh tam vyčistil. Vůbec by mi to nevadilo. Jo, já bych byl velký příznivce toho, aby kultura fungovala bez dotací. Takže můžeme vykopnout zda náhodou třeba nezačít tou kulturou, jo, která si myslím, že je schopná, o kterou opravdu zájem je, tak je schopná se udržet, konec konců ona se udržuje bez dotací, že jo, to už jsme se tady, když jsme se tu bavili o covidové kultuře a tom, jak ministerstvo kultury zjistilo, že existuje spousta kultury, která dotace nepobírá, najednou je v problémech kvůli tady těmhletěm covidovým opatřením, tak najednou by se to mohlo zjistit, že existuje spousta kultury a že nepotřebujeme kulturu dotovat, protože ona existuje i bez těch dotací. Takže zemědělství jsme si řekli, že by mohlo být poslední a kultura by mohla být mezi prvníma. Tak to k tomu říkám já. Tak děkuju. Děkuju. Ono možná pomocné hledisko pro postupné rušení a určení pořadí rušení dotací by mohlo být i to, v jakém pořadí se ty dotace zaváděly. Protože například i ty dotace na zemědělství se tady zaváděly právě už částečně za první republiky, byť v daleko menší míře. A to z toho důvodu, že se říkalo, že si občané zaslouží mít levné jídlo, aby si ho mohli dovolit, takže je potřeba jim sebrat peníze na daních a pak za ty daně, které se jim sebrali, tak za to snížit cenu těch plodin a těch potravin. Samozřejmě to nebylo zas až tak moc efektivní, ty potraviny se zas tak moc nezlevnily, ale částečně asi se to mohlo promítnout do toho, že přeci jenom o něco málo levnější ty potraviny byly. Pro ty, kteří měli úplně nejnižší příjmy, to mohly být i částky, které jako jim pomohly. Byť prostě určitě to nebylo tak, že o kolik peněz víc se vybralo na dotacích, o tolik peněz míň byli pak lidi nuceni zaplatit za potraviny. Logicky na tom nejvíc vydělali ty zemědělci, který asi plnou část těch dotací nepromítli do snížení ceny. Ale to, co zmiňoval Jirka Randula, to by určitě se nelíbilo panu Zaorálkovi. Náš ministr kultury neuznává žádnou kulturu, která nepobírá dotace. Kultura, která nepobírá dotace, to podle něj vlastně není kultura, protože se uživí sama. A jenom ta kultura, která se sama neuživí, je tou pravou kulturou, podle jeho slov. Takže pak by nebylo koho odškodňovat v rámci covidu, protože by tady nebyla žádná taková ta kultura, kterou pan Zaorálek uznává a nebylo by potřeba nikomu nic dávat, protože všechno ostatní jsou přeci podnikatelé a ty můžou být klidně ohladu, protože to není kultura, to je podnikání. Tak Petr Vlček už se nějakou dobu hlásí, já jsem zvědavý, co má na srdci. Petře, máš... Já se taky hlásím. Plně přijdeš po Petrovi. Já vás zdravím taky po dlouhé době. Já jenom tady jsem si udělal pár poznámek k těm dotacím, jo. Tak souhlasím s tím, že jako rušit kulturu a dotace v ní bych podpořil, zvláště v oblastech, jako kdy je zcela jednoznačné, že třeba jako běžný průměrný člověk nebo nějaký jako méně než bohatý člověk nevyrazí na operu, jak je rok dlouhý, a vlastně dotovat operu a podobné věci, jako věci, na které stejně chodí jenom ta vrstva jako bohatších lidí, jako nějaký pocit jako elitářství, aby to platil průměrný nebo méně průměrný člověk z daní, mi nepřijde vůbec relevantní. Jo. Stejně jako mi nepřijde relevantní, že se platí jako profesionální sport, kdy jsou fotbalisté, kteří mají milionové příjmy na vymazlených stadionech a podobně, a přitom z reklamy a z televizních vysílání tam můžou téct takové peníze, že to prostě není pěkné, a stejně se jim to platí z mojich daní. Jo. Jako nevidím proto důvod. Chápu, aby se podpořil šachový kroužek někde v Horní Dolní Úplané,
nebo jako to, že se nalajnuje trávník na nějaký prostě méně oblíbený sport, aby jako mohli děti v nějaké prostě malé dědině něco dělat nebo se věnovat sokolu nebo něco, ale jako profesionální sport opravdu nevidím důvod, proč bychom měli dotovat. Jo. A co se týče zemědělství, tak tady k tomu nepěstování vím, že napsal pan Šťastný z Liberálního institutu, snažil jsem se to teďka dohledat nějakou studii v roce 2004, co se týče cukru, a vycházelo mu, že kdyby každý zemědělec z těch asi 400, které jsme tehdy měli, se věnoval tomu, že by nedělal nic, bral by za to, myslím, že 30 000 měsíčně čistého tehdy, takže by republika ušetřila jenom 4 miliardy. Jo, tak to bylo, jakože sice se nepěstuje vojtěžka jako v hlavě 22, ale zase jako za ty 4 miliardy ročně to docela stálo. No. A myslím, že těch 30 000 bylo navrženo jako dvojnásobek jejich současného platu, který oficiálně vykazují, že mají. Jo, takže by si jako výrazně víc pomohli a zemědělství má jedny z těch jako výrazně nižších mest v rámci sektorů. Jo. Takže z nějakých 18 tisíc, nevím, jestli to bylo na 30 nebo na 20, ale jakože by na tom šli platově lépe, nedělali nic a republika by ušetřila asi 80% těch dotací, které do toho šly. Jo. A co se týče kulturní pestrosti a tohodle, tak jsme měli na škole jednoho profesora nebo učitele, který opakovaně zdůrazňoval, že on nemá rád řepku, že mu se líbí bodlák a že prostě by preferoval, aby na zemědělských polích byly malé remízky s vlčíma mákama, bodlákem a dalším, protože má raději modrou než žlutou a že není síla, která by ho přesvědčila, aby změnil své barevné preference. Takže jako souhlasím s tím, že by měla být jako kultura těch plodin nějaká pestrá, ale nemyslím si, že je nutné to vyžadovat formou nějakých dotací, jo. Že klidně může být jako dotace v zemědělství směřovaná trošku, jak je třeba v Rakousku, kde se říká, co se má pěstovat a hlídá se i kolik se toho vypěstovalo, že u nás se to jenom zasadí a dál už se to neskoumá a že ty dotace jsou v rámci toho, že čím menší ten farmář je, tím větší má dotace. Protože jakmile je dostatečně velký, tak má dotace, no, úspory z rozsahu a nemusí mít, jo, prostě na to, abyste posekli, potřebujete kombajn, ale na 1000 hektarů nepotřebujete 1000x kombajn, když máte 1 hektar. A v naší republice jsme asi jediná země v Evropě, která ty dotace má prostě na hektar. Čímž samozřejmě velké firmy na tom jsou spokojenější a taky, když se podíváme na mapu, jak vypadá český venkov a rakouský venkov, tak ty políčka, když to vezmete od Znojma prostě dolů na jich na Google mapách, tak najednou vidíte, kde je hranice úplně jasně a zřetelně. Protože v zahraničí jsou prostě menší farmy, kde to ti lidi dělají jako v nějakém rodinném prostředí, tím pádem se podporuje nějaký regionální rozvoj, regionální něco, regionální zaměstnanost a to mi přijde, že je jako trošku víc smysluplné, než aby to tam valil nějaký prostě velký zemědělec, který si všechno doveze z dálky a stejně mu tam prostě dojedou nájemní Poláci nebo někdo z druhé strany světa prostě na tu práci na pár týdnů a pak zase odjedou pryč. Tak asi tak. Děkuju. Ono je tam určitě i klíčový to, že dneska my jsme po 40 letech komunismu nezažili to zcelování pozemků, který v zásadě pod těma pozemkama, který celý patřili těm družstvům, tak zůstali malinký, tak jako v 19. století. A nikdo se nezabýval tím, že v Rakousku tyhle ty procesy probíhaly a že ty jednotliví vlastníci s těma malejma políčkama se můžou o ty políčka starat a má pro ně smysl to malý políčko mít. Zatímco u nás jsme pořád zůstali vlastně v tom, že je 5 malých políček, úplně drobných políček kolem vesnice, který se nedají ani traktorem nějak obhospodařovat sami o sobě, takže máme jeden velký lán, který je složený z 500 malých políček a žádný z těch vlastníků nemůže k tomu svému konkrétnímu políčku ani nějakým způsobem dojet autem, protože všechny ty meze byly rozorány a už to úplně obnovit nejde. Ale
problém dotací asi nevyřešíme tím, že je svážeme ještě nějakýma důkladnějšíma pravidlama, protože to jen povede k tomu, že zas ti malí se v tom budou ztrácet a naopak ti velcí si najdou cestu, jak to obejít, protože budou mít to velké právní oddělení, které jim poradí, aby se třeba rozdělili na vícero firem v rámci jednoho holdingu a ty jednotlivé firmy, protože by byly menší, tak by čerpat mohly, že by měly méně hektarů. Bylo by to všechno složitější. Otázka je, jestli náhodou právě to, že se dotují některé plodiny, nemá za efekt to, že tady je plno řepky a pak by možná nebylo potřeba prostě řešit, že někdo má rád modrou, někdo má rád žlutou, někdo vlčí máky. Zkrátka by to bylo zcela přirozeně barevný, protože by žádná z plodin nebyla tak preferovaná, jako je u nás ta řepka, která se musí přilejovat i do aut a proto se tak moc vyplatí jí pěstovat. Jo, já v tomhle souhlasím, jako pokud by to nebyla technická plodina, ale bavili bychom se o jídle, tak klidně potom můžeme podporovat zemědělství, ale my podporujeme jako rafinérie, jo, nelogicky. A ten způsob podpory zemědělství je podle mě špatný. Tak. Pšenice, ovéz, kukuřice. Kukuřice do bioplynek a další podobné plodiny, které se nespotřebovávají na jídlo, ale končí v těch bioplynkách, protože si tady zakazujeme jiný druhy energie a zdaňujeme. A místo toho, aby nám na polích rostlo jídlo, tak nám tam roste buď to palivo do bioplynek nebo palivo do aut. Jo, což je prostě v rozporu s tím, že ty zemědělské plodiny a zemědělci začaly být dotováni proto, aby tady bylo levné jídlo. A nakonec se dotuje ne levné, ale dražší palivo do auta. Takovýhle efekt to má. Jirko, hlásí se o slovo, ale ještě předtím bude mluvit Flipper, který byl přihlášený stejně jako Petr. Tak Flipře. Jsem zde. Jenom k těm, co zakazovat za dotace a co ne, do soukromého sektoru. Já bych teda byl za to, aby se zakázali do soukromého sektoru naprosto všechny dotace, tedy i do státního, pochopitelně, ale jenom ten poměr zemědělství a kultura. Já mám jednoho kamaráda a ten se prostě v 90. letech sebral, vypadnul z Prahy, koupil si domeček někde v jižních Čechách, teďka už nevím přesně kde, koupil si tam kus pole, koupil si traktor a jako začal tam prostě fungovat. Bez dotací. Všichni na něj koukali jak na blázna, protože všichni byli v té vesnici, byli zvyklí dělat v družstvu, že jo. A on si tam teďka jako jen tak postaví, nebo koupí domeček, koupí si traktor a začne tam obdělávat nějakou půdu. Jo, to bylo pro ně, a jako myslím si, že tohle ten způsob myšlení prostě z toho stále nevyprchal. Jo, že jako prostě on jen tak si tam začne jako obhospodovat půdu a není v družstvu. Jo, a takže to je jedna věc, co se týká teda zemědělství z mého pohledu a druhá věc, co se týká té kultury. Já bych to zase nezatracoval tak až moc, protože já teďka připravuju muzikál s mojí kamarádkou a jako pro děti ze základní školy, jo, ale prostě ty hudební základy a tohleto, to je jako prostě to, a budeme potřebovat mixáka a takovýhle věci. Jo, takže nechtěl bych, aby byl nějaký
nějaký dotace na rockový koncert vyhlášený skupiny, ale prostě na divadelní muzikál, který samozřejmě já úplně zadarmo, kamarádka taky zadarmo, nastudujeme s dětma, aby jsme udělali jakoby, já nevím, školní besídku, nebo jak to nazvat, jo. Tak tam, ale jako prostě budeme potřebovat jako nějakou aparaturu půjčit a takovýhle věci, takže tam by nám jako nějaká malinká bonus. Felice bodla. O čem to bude, Felice? Cože? O čem to bude? O koroně, ne? Ne, o lásce to bude. Už toho mám půlku napsanou, potom mám, když tak nakonec nějakou písničku z toho pustím. Jak jsem říkal, dotace způsobuje i tu onu nezávislost, teda respektive tak závislost, protože ti, kteří dotace čerpají, zvyknou si na ně, tak nejenom, že to potom neumí bez nich, ale taky jsou poměrně dobře ovladatelní od těch, kteří jim ty dotace dávají. Proto náš Petr Mach v Europarlamentu říkal, strčte si dotace za klobouk. Nás si dotacema nekoupíte. My tady naše pravidla kvůli dotacím měnit nebudeme. A je to čerstvá zkušenost. V době, kdy tady byla nejrůznější nelogická covidová opatření, která způsobovala více škody než užitku, tak si žádné z vyhlášených divadel netrouflo propůjčit svůj sál ani na tiskovou konferenci, protože měli obavu, že by nedostali dotace. A tam je právě patrný ten způsob toho vytváření těch lidí, kteří jsou závislí na pomoci z těchto peněz. A Flipse, nakonec by se to obrátilo proti vám. Teď byste udělali jedno představení a příště už by Flipse kvůli představení nemusel chodit ani do svobodný hospody, aby náhodou si o dotace nepřišel. Takže dávej pozor, abys mohl zůstat svobodný a nezávislý i na dotacích. No, tak jestli se mezi váma najde někdo, kdo nám zaplatí zvukavé a techniku, tak jako tak nebudu žádat o dotace. Ale jako prostě... Já to ze svých peněz prostě pro ty děti zaplatit nemůžu. Jako to nejde, no. Ne, Filipe, já to chápu, protože v tom prostředí, kde ti konkurují jiní, kteří naopak tu dotaci dostanou, tak je to prostě těžký se prosadit. To jsou nerovné podmínky, to je nerovné hřiště a svobodní říkají, že jeden z jejich hlavních úkolů je narovnat hřiště, tak, aby podmínky pro všechny byly stejné. A s dotacema to hřiště nikdy rovný nebude. To prostě možný není. Takže... Tady nejde o rovný hřiště. Tady prostě já nechci konkurovat divadlu Kalich nebo takovýhle tým, ale jako tohleto chceme udělat prostě hru pro děti, jenom aby jako jsme si zahráli a nebylo to nějak výdělečný, nemělo to žádný jako další finanční efekt, jenom prostě... Amatérsky, jo. Dětma, který umějí zpívat, umějí trošku hrát, tak aby jsme si prostě zablbli a jako... takže tohle to se nebavíme o různým hřišti, to se bavíme o úplně jiném sportu. Ty to máš jako koníček, no? Tak je třeba si říct, že už to, že se ty dotace rozdělují, tak uměle zvyšuje cenu těch produktů, který si pak ty divadla pořizujou. Například nejčastější efekt nejrůznějších kotlíkových dotací, na které se stojí nekonečné fronty, tak je ten, že kotle zdraží. A když se řekne, že budete dostávat až 70% na kotel do maximální výše 50 tisíc korun, no tak hold, nakonec ty kotle, které stály dřív 40, tak najednou stojí 60.
Jo, takže i tak je to s tou aparaturou, i tak přirozeně prostě funguje trh, co se týče všeho dalšího potřebného v rámci kultury. Nakonec prostě dřív se děly všechny možné dětské představení bez dotací. Za první republiky určitě taky dělali dětské představení. Takže ono to možná nemá takovou úroveň, ale je to zase o to je to takový srdečnější. A o to víc rád se vracím do té doby té první republiky, kdy obdivuju, kolik věcí se dělo, jaký spolkový život tady byl, kolik lidí se dalo na sport, kolik lidí chodilo do Sokola, kolik lidí spolupracovalo třeba na budování nějaké tělocvičny Sokolovny jenom tak, protože prostě chtěli, protože prostě cítili, že to je správně a dělali to od srdce, dělali to, protože jim to připadalo, že to dává smysl. A to si myslím, že je jako mimořádně skvělý a že bychom měli usilovat o to, aby se takovýhle duch a takovýhle přístup zpátky vrátil do naší společnosti a ne, abychom si udržovali tu dnešní společnost, kde hlavním slovem, který tady je, tak je v podstatě demotivace. Nikdo nic dělat, jenom čekají, že někdo něco udělá za ně, že někdo něco jen tak dostane. Prostě z čista jasna, bez toho, aby si to jakkoliv zasloužil, aby jakkoliv tomu šel naproti. Ano. Tak, Jirko. Tak já jsem chtěl zmiňovat něco úplně jiného, ale mě Flipper samozřejmě nahrál jako přímo na moje hřiště, takže nelze, abych na to nezareagoval. Jo. Já musím říct, že úplně si nemyslím, že je potřeba, aby se společnost skládala někomu na to, že si chce někde zablbnout. To je jedna věc. Druhá věc je, že v kultuře bohužel jako funguje, nebo tady v tom zajištění kultury, bohužel jako přesně to, co Flipper popsal, že jako to vlastně není žádný biznis, my to děláme jen tak, takhle to vůbec není. No. To je tak, že prostě jim někdo, město, nevím, obec, prostě městská část, stát, Evropská unie, zadotuje jejich mixák na jejich muzikál. A oni ho prostě jakoby budou mít, jo. Nestál je nic, budou s ním amatérsky pracovat, ale v okamžiku, kdy prostě se naskytne nějaká možnost, že by se to někde použilo, tak oni najednou začnou konkurovat těm, kteří to opravdu dělají na té biznisové bázi. A tím, že oni samozřejmě, protože mixák to je věc, která stojí, dobře, může stát 5 000 korun a může stát taky třeba 2,5 milionu, jo. Ale v okamžiku, kdy ten, kdo by jinak mohl tu zakázku dát někomu, kdo se tím živí a ta zakázka by byla udělaná jakoby adekvátně, profesionálně, řekne, no jo, ale tady je nějaký Flipper a oni mají vlastně taky nějakou tu aparaturu a tak oni by nám to mohli udělat a Flipper řekne, no tak dobře, no tak já tam teda za tu 500 jako půjdu a udělám to. Tak najednou jakoby úplně to narušuje trh, úplně to bourá prostě v té kultuře přesně tento přístup, který se děje, úplně bourá trh, protože samozřejmě jako říct, no a tak vy to máte komerčně taky udělat za 500, to nejde, protože ty věci mají nějaký náklady. Mně to něco stálo, člověk tam musí dojet, musí mít lidi, musí si je zaškolit, ale víte, co je výsledkem? Nejhorším výsledkem a právě tady v té kultuře, v tom postupu, který může vyplynout z toho, co říkal Flipper, já neříkám, že tak bude, ale může z toho vyplynout, je to, že se hlavně neuvěřitelně snižuje kvalita. Jo? Ale protože spousta těch zadavatelů těch zakázek řekne, no ale nás zajímá cena, tak v okamžiku, kdy prostě profesionál jim udělá nabídku, ano, profesionální řešení je takový, a oni řeknou, no a tady nějaký pan Flipper nám to nabídl za 1500, tak to prostě dávali 10 000, přitom to 10 000 je jako reálná cena, která zahrnuje všechny náklady, všechny prostě odvody, všechny věci, co s tím souvisí, tak a oni řeknou, no ale tak přece ale nemůžeme dát 10 000, když prostě tady za 1500 nám to udělá pan Flipper. Pan Flipper to udělá, ať se nikdo neurazí, špatně, protože prostě není profesionál, udělá to nějak to zbastlí, nějak to splítí, ono to nějak dopadne, ale ten výsledek vlastně je ke škodě věci, ale jako škodě věci všech. Ten zadavatel má nižší kvalitu a ten, kdo to opravdu dělá profesionálně, nemá tu zakázku. Tudíž nemůže investovat i sám do té své kvality, aby se ta kvalita zvyšovala. Takže to je to, co chci k tomu říct té kultuře. Prostě všechny tyto aspekty tu kulturu v podstatě degradujou, snižujou, nějakým způsobem devalvujou, nějaký poškozujou. Jo? Takže my to musíme udělat soukromě, jako soukromou akci, udělat to soukromou party. Já samozřejmě rozumím soukromé party, ale o to víc si myslím, že soukromá party není v zájmu. Není v zájmu, to udělat, Flipper, no. Aby jí dotovala, jo. Ale přísto to. Ale ještě je tam druhá věc. Jako kdybychom smířili se s tím, že dělám dobře, jakou jakoby nevýdělečnou akci, dobročinným zájmu, tak jako kde ten dobročinný zájem začíná a kde končí, jo. Jako kde je toho rozsah. Protože my třeba u nás děláme dvakrát do měsíce akci, která je
bez vstupného, prostě fakt ve špičkové kvalitě. Každý muzikant, který v Brně hraje, vám řekne ano, u nich, nebudu to jmenovat, prostě u nich, tam si zahrajeme naprosto špičkově. A jsou schopni dvakrát do měsíce jsme schopni udělat akci, kde se neplatí vstupný, čímž pádem tam prostě na ty muzikanty, kteří začínají, nikdo je nezná. Přijde spousta lidí, který je zase neznají a poznají je. Všichni tím získávají. A jak to děláme? Bereme na to dotace? Nebereme na to dotace. Máme na to sponzory. Sponzoring a dotace jsou dvě různé věci. Sponzor nám přispěje penězma na něco, o čem je přesvědčený, že to má pro něho přínos. To znamená, my jsme to tu už zmiňovali, jméno jednoho sponzora už u nás zaznělo. Jedním ze sponzorů těchto akcí je Starobrno. Ano, Starobrno rádo přispěje na to, že někde prostě existuje jakoby hudební produkce, prodejme tomu muzikanty, kteří opravdu začínají, jsou mladí, jsou na těch středních školách nebo někde a mají možnost v kvalitním prostředí s kvalitním zajištěním udělat vystoupení. A to Starobrno moc dobře ví, že ono, když nám na to přispěje nějakým tím sudem, tak vlastně na tom vydělá, protože oni se tam ty sudy protočí, Starobrnu to pomůže, všem to pomůže, jo? Ale v okamžiku, kdy toto by bylo dotované z města, tak dřív nebo později přijde nějaký švihák z města podle toho, jak zrovna dopadnou volby, nedej bože, to bude Pirát. A bude říkat, no ale tahle ta kapela, víte, oni jako málo akcentujou jako tu ekologickou stránku věci, jo, tak ty to asi hrát neměli a tady tuhletí, ti teďka tady mají písničku o Gabčíkovi s Kubišem, teď jsme to řešili a to se nám jako taky nelíbí, až oni to vlastně byli trošku náckové, tak o těch by jako taková muzika, jo, a dejte tam tady tuhletu kapelu, tam jsou tři holky, které jako teda spolu jako bydlí, protože jsou polyamorní a strašně to baví. Říká Libor, jo, budeme prostě dostávat dotace na něco a o čem bude někdo rozhodovat, prostě ztratí se svoboda. Takže, jak říkám, ano, je to takzvaná argumentace šikmou plochou trošku, jo, prostě argumentační faul, já to chápu, uznávám, respektuju, ale prostě tady tenhle ten přístup prostě jako zvlášť té kultuře nevede k ničemu dobrýmu, jo? Vede ke ztrátě kvality, ztrátě konkurenceschopnosti, ztrátě v podstatě úplně všeho, hlavně ztrátě svobody. A prostě v kultuře je ta svoboda vlastně vůbec nejdůležitější. Takže já chápu, jako, že Flipper si to chce zařít, tak se s někým domluvte, zaříďte si sponsoring prostě, jestli je to pro děti, no tak ať je to firma, která dodává, já teď nevím prostě, co může být pro děti, prostě dětský botičky, jo, nebo nějakou takovou věc, prostě tříkolky, ať to sponzoruje, ať si tam sponzor vystaví prostě svoje tříkolky, 23 kolek prostě, můžete se svést, pak si můžete koupit se slevou, všichni na tom vydělají a bude to fair a není to dotace, je to sponzoring. Jo, a já se tak přihlásím ještě jednou, protože jsem vykopl nějaký téma a chtěl jsem vám mluvit o něčem úplně jiným. Takže Jirko, ty jsi říkal o tom pivovaru, tak by tam mohl třeba oslovit ten Ratislav. Tam je logický, že když je to jakoby akce pro děti, tak to nejspíš jako nepodpoří pivovar, jo? Ale limonády, no. Výrobce džusů třeba, jo? Výrobce džusů už by třeba jako... Třeba, no. A to, co říkal Jirka, se mně líbilo, protože mě to evokovalo jeden případ, kdy gymnázium, škola, která příliš nevyužívá mikrofony a osvětlení a další věci, tak si z dotací nechala tyhle ty věci zaplatit od Evropské unie. A jeden ze zaměstnanců školy si vedle toho založil podnikání na pořádání kulturní akcí a tyhle ty majetky používal pro svoje soukromé obohacení a pro svoje soukromé aktivity. Takže ono nakonec... Prostě pokud by ta škola ty mikrofony skutečně potřebovala a platila si je ze svého vlastního rozpočtu a ušetřila si na ně svoje peníze, protože by je potřebovala a vážila by si jich, že si je zakoupila z těch těžce ušetřených peněz, tak by asi pak ty mikrofony a další aparatura měly dokonce využití, byly potřeba, aby zůstávaly v té škole a nevyskytovaly by se na nějakých jiných akcích, které slouží úplně někomu jinému. A nakonec, když ta firma pořádala maturitní plesy pro své vlastní žáky, tak nechávala ještě jednou zaplatit peníze za tu aparaturu, kterou už rodiče platili de facto ze svých daní. Takže jsou to paradoxy, které se můžou objevit a možná ne každému dochází, kam až absurdity okolo dotací můžou dojít. Petr se hlásil o slovo, Petře. Já bych to jenom doplnit. Tak Flipse doplň a potom Petr.
Já jsem jenom chtěl to doplnit, že jako já samozřejmě mám svoji aparaturu a víceméně všechno, ale jako prostě budeme potřebovat prostě nějakých pár tisícovek jako na nějakého zvukaře, který tam zatím sedne a takhle jako, a nějaký další věci, jo. Jirka se tomu bojí, bude, Jirka ti nikoho sežene. Jo, seženeme, to máme, ale jako ty nám to neudělaj zadáčo. No, a takže jako tady nejde o něco, jako já do toho dám všechno, co mám, tedy jak svoji sílu, jak svoji aparaturu, jak svoje kabely, jak své koncáky, jako všechno to, jako to poskytnu zdarma, jo, jako aby jste fakt si jako nemysleli, že jako to je nějaký kšeft, jo, to je jenom prostě taková pro ty děti. Tak zavít do Jablonce, oslov pana Peltu, on ti tam něco šoukne. A já ti nerozumím vůbec. Zajít do Jablonce, pan Pelta ti něco šoukne. Tak jo, hele, takže jenom tak, jako já to fakt, jako tohle to není nějaká výdělečná činnost, jo, takže ne, my to nemyslíme směrem k tobě, Flipře, to... To chápu. Můžu do toho vstoupit, já se tady hlásím už pěkně dlouho a furt nic. Tak Onzo po Petrovi, kterýho jsem už navnadil, já už jsem ho navnadil, on měl packu zvednutou, potom půjdeš ty a potom postupně se můžou lidi hlásit už k závěrečnému slovu, protože máme 20 hodin 47 minut, tomu se chýlíme k 10. hodině 21 hodin 48 minut. Tak Petře, je to tvoje a potom Honza. Já to zkusím krátce, až se pak dostane na pana Dočekala. Já jenom tady k té profesionalizaci, jak zmiňoval Jirka předtím tady od Flipra, jo. Já si nemyslím, že je špatné, když prostě děti zahrajou divadlo, které není profesionálně ozvučené. Nemyslím si, že je špatné, když se prostě sejdou v Sokolovně a zahrajou si to prostě na tom starém dřevěném pódiu, kde si jako kulisy namalujou sami a nejsou to profesionálně udělané věci, které prostě něco. Stejně, kdo tam dojde za diváky, dojdou tam rodiče a nějací nejbližší příbuzní, kteří jsou nadšení z toho, že jejich Mařenka se tam postavila a řekla prostě Pepíčkovi od souseda něco. Jo, takže stejně se tam prostě sejdou ti jejich blízcí a nemyslím si, že je nutné, aby to prostě bylo nějaké profi se vším barevným stroboskopem a každé dítě dostalo na konci 20 balónků a výslužku za 5 kilo. Jo. Fakt ne. To je jedna věc. A druhá, co mám já zkušenost, co jsem se zabýval nějakou komunální politiku na malé obci, tak nám fungovalo to, že jakmile jako dotaci rozdělovalo město, respektive dědina, a bylo to, máme tady 30 tisíc na kulturu na rok na děti. Dáme to hasičům, kteří za celý rok loni neudělali ani prd a udělali jenom sbírku starého železa, ze kterého měli sami prachy, a nebo to dáme spolku, který pro děti udělal 4 akce, a nebo to dáme jinému spolku, který udělal 2 akce, ale stáli za příštěk. Jo. A na základě tohoto se rozmluvilo, že to půjde těm, kteří reálně pro ty děti něco dělají. A když nakonec šlo i něco hasičům, tak chlapi, co tam byli, říkali, no to by mě zajímalo, kdo jsou to ti hasiči, to já se půjdu Karla zeptat, co to tam jako vysmolili, za co ty prachy mají, ať mi to ukáže. My jsme pro děcka koupili toto, udělali toto. Takže jakmile je tam nějaká jako osobnější vazba, což chápu, že v Brně je výrazně odlišné od nějaké jako díry u malé dědiny, jo, ve které jsem já, tak pokud se to dokáže takhle jako posunout, že ti lidi, kteří to dotujou, tak do toho docela vidí, tak si myslím, že to má výrazně větší smysl. A stejně tak třeba u nás na dědině platí, že ty kulturní věci pro děti prostě vlastní obec. A ta je půjčuje všem, kteří chtějí dělat něco pro děti. A je jedno, jestli jsou to hasiči, nebo nějaký spolek, nebo někdo jiný, prostě to dostanou ti, kteří řeknou, že to chcou dělat pro děti a nahlásí se jako první na daný datum. Jo, stejně tam těch akcí je prostě 5 do roka, takže se vždycky na všechny dostane a funguje to úplně bez problému. Prostě je jeden velký skákací hrad, jedno velké něco a to prostě se používá po každé. Když to chce půjčit někdo ze sousední dědiny, slušně požádá, tak si to půjčí. Není proti tomu nic a v pohodě to funguje leta. Druhá dědina půjčuje něco jiného do protisměru.
A poslední věc, která mě k tomu zaujala, tak je to, že já jsem takhle jednu dobu vedl místní sokoly a strašně mě překvapilo, že u té kultury a u těch dětí zvlášť rodiče nemají sebemenší problém vyrazit si prostě spolu na něco, co považují oni za vhodné, na stejky nebo prostě na nějaké plavání něco a tam nechají prostě 300 za každé dítě a sami za sebe taky, ale v okamžiku, kdy to je něco jako, kde se očekává ta dotace, jako třeba Sokol, tak já jsem měl problémy přimět matky k tomu, že když máme jako cvičení zdarma, že by mi dali 20 korun za to, že tam jejich dítě pod mým vedením bude hodinu skákat. No, abych měl motivaci na to přemýšlet nad tím, co tam vlastně budeme dělat. Tak bych měl 200 na hodinu na přípravu, protože ten samotný čas jsem tam byl primárně jako kvůli svému dítěti, ale prostě na to, abych vůbec měl motivaci něco tisknout, něco zhánět, dělat nějaké prostě věci, tak i tak jim přišlo, že 20 korun je moc a že se toho nechtí účastnit. No, a myslím si, že tady je právě vidět nejvíc ty dotace, protože přece Sokol je dotovaný, přece Sokol už peníze má a je to obecní budova, takže jak jinak, než zdarma by se to mělo dělat. No, a že až jednoho krásného dne prostě si lidi uvědomí, že bez dotací to jde taky, tak jim bude připadat normální, že za dítě dají 200 za to, že jde někde 3 hodiny ho psat. Ale jako, bavili jsme se o tom, jak po pořádku rušit dotace a ne jak to bude vypadat hezky, až se to všechno zruší. Tak když jde někdo do Hopsária, tak tam platí možná i daleko víc než 200, když jdou do akvaparku v Šestlicích. Jo, jakmile to bude Hopsárium města Brna nebo pražský akvapark, tak všichni budou čekat dotovanou cenu. Jenomže to je právě ta otázka, co je soukromé, co je částečně veřejné, co je zcela veřejné, protože tohle to v tom vytváří ten guláš, galimatiáš, to, že se postaví nějaká budova městského akvaparku, neznamená, že ten provoz není třeba zaplatit třeba z toho vstupného, protože už to, že ta budova se zaplatila veřejných peněz, tak neznamená, že bude prodělávat ještě další miliony každý rok. A je v tom zkrátka chaos. A chaos je podobně i v neziskovkách, v tom, co dělá nebo smí dělat stát a co dělá prostřednictvím třeba dotací pro ty neziskovky. Tím navnaďuju naše posluchače už na příští týden, kdy právě tématem budou politické neziskovky, které často dělají špinavou práci za stát. Já si třeba obecně myslím, že každý, kdo bere jakýkoliv dotace, tak by se neměl dopouštět diskriminace, ale naopak ten, kdo dotace nebere, tak by si klidně mohl říct, že třeba kuřáky nepustí do své hospody, nebo tam nepustí někoho jiného, protože prostě je to jeho soukromý majetek, soukromé podnikání a zcela ho platí ze svých peněz. Ale jakmile někdo bere veřejné peníze, tak už se dostává skoro do roviny nějakého úřadu a měl by se chovat nediskriminačně a měl by dodržovat nějaká pravidla, která třeba požadujeme o úřadech. Ale vrátím se zpátky k těm dotacím. Zvednutou ruku tu měl nějakou dobu Jirka Randula. Já už v zásadě ženu tu diskuzi k závěru, takže pokud by ještě někdo chtěl říct něco k dotacím, co tady dneska nezaznělo, zaznělo toho hodně, tak se ještě může přihlásit o slovo. Jo, to je pravda, Honza, ano, Honza, já se omlouvám, Honza se hlásil ručně, já jsem to přehlídl, tak Honzo. Já tady nemám tu patřičku na tom. Takhle já bych v zásadě rozlišoval takový ty klasický dotace, ty velký, ty makroekonomický dotace a rozlišoval bych nějaký malinkatý regionální místní dotace. V podstatě nevidím vůbec nic špatného na tom, když obec prostřednictvím nějaký vesnice mají zvolený zástupce a rozhodnou se, máme nějaký budget, tak vyasfaltujeme silnici, postavíme tamhle semafor, já nevím, a tady něco přihodíme hasičům dobrovolným. Jo? To je jedna věc. Druhá věc, dotace na kulturu. Tady jsme se zasekli na nějakých mixácích a takovýchhle věcech. Zase myslím, že to je naprosto marginální, myslím se, že sem by právě ty dotace neměly plynout, to bylo to, jak jsme říkali, jako jedno z prvních zrušit, ale na druhou stranu jsou tady nějaké instituce, které odráží
historii a identitu toho národa, které se sami neuživí. Tím mám na mysli Národní divadlo, Národní muzeum a tyhle ty nějaký národní galerie, jo, tyhle ty sbírkové věci, tohle to se neuživí samo od sebe, jako a myslím si, že tam jsou zase věci, nebo nemůžeme dát vstupný do galerie, já nevím, 3000 na člověka, nebo něco takového. Proč ne? No. To to zdražíš natolik, že tam už že to nebude za tím způsobem. A stejně se neuživí. Já kupovat obrazy typu zvířátka obdivují píču od pana Knížáka. A řešení asi není nějaký vzít od Dürera růžencovou slavnost a střelit jí, jako. To už bych se pohyboval někde v kategorii anarchokapitalismu a tam si myslím zase, že jako nespadám. Takže tyhle těch pár zásadních, důležitých prostě institucí, které nějakým způsobem jsou spojený s Čechama, s Moravou, jsou spojený s národní identitou, s historií této země a tak dále, tak tohle to jsou věci, které určitě si nějakou tu dotační politiku zaslouží. To je teda k té kultuře a ještě v rychlosti se vrátím k tomu zemědělství. No, u nás se pěstují tři věci, myslím, že kukuřice, řepka a brambory, tyhle ty tři věci. Nic jiného tady neroste v nějakém větší míře. Opět, proč tady roste řepka? Protože největší zpracovatel řepky je náš pan premiér a je to dotovaná plodina. Samozřejmě zaznělo to tady, jsou tu ty nesmysly, jak se to míchá do nafty a kukuřice se cpe do biomasy a tak dále. Přitom, kdyby tyhle ty věci nebyly dotované, tak tady úplně klidně můžou růst jiné věci, které naopak dovážíme, jako třeba mrkev a cibuli. Nevím, proč se dováží do Čech mrkev a cibuli, která jinde je zase dotovaná naopak, jo, takže tam vychází líp a ta obchodní bilance, to obchodní saldo pak prostě vypadá tak, že je výhodnější tu mrkev dovážet. Právě to je pokřivení toho trhu těma dotacema. Takže to je tohle z toho zhruba, k tomu jsem chtěl říct tady už pěkně dlouho. Honzo, díky, dovolím si s tebou nesouhlasit. Možná, že kdyby nebyla ta kultura a ty galerie dotovaný, tak by se nekupovaly obrazy za stovky milionů, ale jenom za desítky milionů a pak by vstupný nestalo 3000, ale 300, protože by zkrátka nebylo to všechno na těch steroidech z těch veřejných dotací, logicky pak ty věci můžou být dražší, když ty galerie dostávají tolik peněz, aby koupili takhle astronomicky drahý obraz. Ale to je samozřejmě otázka. To je jiná věc. Pořizování těch exponátů samozřejmě je úplně něco jiného. Ta by měla fungovat nějaká rada a pořádně fungovat. Jo? Ona tam něco takového v tomto duchu je. Ale řekněme, udržujme dědictví a nemusíme ho nějak výrazně rozšiřovat. Proč jako? Jo? Nemusíme si kupovat vozníčáka novej nesmysl a čurající paráčky tamhle třeba jako jsou od černého. Nemusíme si kupovat třeba růžové tanky jako expozici. Jo? Já myslím, že když se vystavují klenoty národní, klenoty královský, koruna, žezlo a tak dál, tak se na to stojí fronta dlouhá a stála by se, i kdyby to vstupní bylo sebe víc drahý, prostě lidi to chtějí vidět, lidi si myslí, že je to dobrý a klidně si za to rádi zaplatí. Pak když jsou galerie, kde třeba takhle atraktivní věci nejsou, tak by si ho tolik buď nezaplatili a někdo by si to zaplatil, někdo, kdo to má rád, tak by za to klidně 3000 dal. Já s tím nezapravím, někde má limit. Nedám za to, abych se podíval na korunovační klenoty, abych tam stál půl dne a platil 10 000 za osobu. Ale ona ani ta údržba těch klenotů určitě by nevyšla tak, aby čistě tržně bylo nutné mít vstupný 10 000, protože těch lidí tam přijde fakt hodně. Ale chyba stojí hranec, každou chvilku to někdo pobleje, znáš to? Ne, přesně to. No počkej, to byla viroza, to se splet, to se bavíme úplně o něčem jiným. Jiří Kinkor se k nám připojil, Jiří, váš názor na dotace, potom další Jiří Randula a potom už asi konec naší dnešní diskuze. Doufám, že Flipper má přichystaný nějaký recept nebo písničku. Je to vaše. Jo, dobrý, slyšíme se. Slyšíme, výborně. Dobrý večer, já jsem opožděný, tak jenom co jsem tady za pár minut zaslech.
A tak asi čekáte, co řeknu. Prostě buď anebo nemůžeme dotace někde, jo, někde ne. Prostě mezi funkce státu to nepatří. Jakmile řeknete, že někde dotace, jo, tak prostě jste prohráli na celý čáře a pak už absolutně nemáte, absolutně nic, proti nikomu nemáte žádný argument, proč tady dotace ne a proč tady ano. Prostě tím, že někde někdo dává dotaci, říkáte, co říkáte, nebo takhle, ten, kdo hájí ty dotace, říká, prosím vás, já nechci to platit sám, já mám o tu službu nebo o tu věc prostě zájem, já to nechci platit sám, chci, aby ostatní, a řekněme si to na rovinu, pod namířenou státní pistolí prostě mi to zaplatili, já prostě nechci to platit sám, je mi jedno, že ostatní to nechtějí, považuji to za v uvozovkách národní dědictví, a prostě v ostatní musíme přinutit z pistolí u hlavy, nech to platí. No to je katastrofa samozřejmě. Prostě jedna věc je nějaký intelektuální rozhled, přehled, racionalita, morálka lidí, ale to nemá nic společného s tím, jaký jsou funkce státu. Prostě mezi funkce státu nepatří podporovat dobro. To prostě nepatří mezi funkce státu. Prostě funkcí státu je pouze ochrana individuálních práv, nic jiného. Já vím, že je to prostě zase striktní, metodologický, filozofický, ale prosím vás, jestliže jsme proti dotacím, vy říkáte jakoby heslovitě, dotace jsou blbost, abych to řekl jinak, prostě abych řekl, dotace nepatří mezi funkce státu, dotace znamená, že někdo, kdo něco chce a není to ochoten zaplatit, tak nutí ostatní, aby to platili za něj. Proč? A na tu otázku, proč nemáte rozumnou odpověď, nemáte. Prostě proč někoho nutíte něco platit prostřednictvím daní a v konečné instanci prostřednictvím vězení a zastřelení něco prostě, co on chce a aby nechcete. Prostě tam není žádnej... Já omlouvám, že vám do toho vstupuju, ale my jsme se na začátku bavili právě o tom, v kterém pořadí by se měly dotace rušit. Jo? Tak možná, protože vám utekl ten začátek. Takže dobře, tak jestli je poslední v pořadí rušení dotací Národní muzeum, tak fajn, tak jsem pro, ale prostě dlouhodobě samozřejmě zrušit dotace všecky. A já jsem nevěděl, že už diskutujeme, nebo diskutujete jenom o tom, kdy přijdou ty poslední, který zrušíme. Tak to jsem pro. Jo? Ty poslední, který zrušíme, nechcou na Národní muzeum a Národní galerii. Určitě, to jsem pro. Ale zrušit je potřeba všechny. Jo, takže díl nebudu zdržovat. Díky. Děkuju. Určitě bylo dobře si to takhle ještě sesumírovat i na závěr. Obecně Jirka Randula a potom má zvednutou ruku Flipper, který to rovnou může i zakončit, tak jako dodej ještě něco. No, jak to to pan Kinkor svým klasickým způsobem rozčísl tak, je možná škoda k tomu něco dodávat, jo? Protože některé věci, které já bych vyjádřil tisíci větama, mám vyjádřit 10 slovy a vlastně jako se na tom zhodujeme. Jo? Já to vnímám strašlivě podobně. Já samozřejmě si říkám, ano, já jsem byl ten, kdo říkal, že dotace do kultury, ale do takové té jako polokomerční kultury, typu někam přijdu, něco zaplatím, jsem tam jako host, to je to, co říkal si ty, Libore, prostě ty by se měly zrušit co nejdřív a samozřejmě ano. A pak jsou takové ty věci, které si můžeme říct, že nám přináší nějaký jako národ, mají nějaký jakoby přesah, jo, jako historický národní, což je přesně to Národní divadlo, galerie, Národní muzeum, možná Národní technický muzeum. To jsou věci, kde se můžeme potom bavit o tom, že tam by ty dotace mohly se rušit poslední, možná až potom zemědělství. Ale v podstatě já tady už mluvím zbytečně, protože když to řekl pan Kinkor tak, jak to řekl, tak já už to jenom jakoby rozmazávám. Jo. Já jsem k tomu chtěl dodat jenom takovou kuriozitu už asi jako před půl hodinou a furt vždycky to téma se otočilo tak, že se to nehodilo říct. Já jsem jenom, že tady řešíme ty dotace do těch paliv, tak jenom chci říct, že ona je to naše národní specialita jako už od první republiky, jo, tak jenom to, protože za první republiky u nás bylo, tady to čtu v Republice Československé, zavedeno a později zákonnou formou odsouhlaseno lihobenzínové palivo, známe pod zkratkou biboli, benzín, benzol, líh neboli dinalkol,
podle jména jednoho z výrobců, a bylo to úplně šílený složení, 50% etanolu, 30% benzenu a 20%, jenom 20% ropného benzínu. Takže si umíte představit, co to bylo za hrůzu, byť teda ty prvorepublikový auta měly samozřejmě nižší nároky na tyhle ty věci. Ale vím, že tenkrát se v turistických průvodcích doporučovalo, netankujte v Československu, natankujte až v Rakousku, právě kvůli tomu. A proč o tom mluvím, abych teda se z toho dlouhého úvodu jakoby dotlačil k tomu, proč to chci říct. Protože to je něco, co si prosadila strana agrárníků, právě jako ne přímo formou dotací, ale formou povinného nákupu. Prostě u nás jste benzín za první republiky, který by opravdu byl benzín, nekoupili. Nejenom, že jste to nekoupili do aut, nekoupil se ani do letadel, dokonce i letadla lítali tady na tuhle tu hroznou věc, takže potom Němci, když nám zabavili naše letadla, měli trošku problém s nima na něco lítat, ale to už je trošku vedle, jenom chci říct, že tady takovýto tlak na jakousi tu zvláštní podporu zemědělské produkce má jako určité historické kořeny u nás, o kterých se moc neví. Tak, ale teď se pana Kinkora rozmazal úplně, takže ještě jednou já to zvolím za něj. Dotace nemají být, dotace jsou špatně, nedotujme nic a rušme je postupně a ano, pokud zrušíme naposledy dotaci na Národní muzeum, tak to bude celý krásný, tak. Ale Libor, já jsem od pana Petra Vlčka tam dával ty osevní plochy, jo, tak tam to je úplně obráceně, tam ty pšenice tam je 30%, řepka je 14%. Já měl jenom potřebu doplnit nějaké faktické, to bylo super, no. Ne, tak já děkuju za to, že na to mrknul Jirka, protože tady to nejsou úplně známý informace svého druhu. To byla velice důmyslná sabotáž směrem k budoucím okupantům, takže možná, že ty lidi viděli za roh a dotovali tady, jak jsi to říkal, bimbola, nebo co to bylo? Biboli, jo, biboli. Tak benzín, nebo tak nějak, jako, ale říkalo se tomu dynalkol podle výrobce, takže spíš jako dynalkol biboli jsem si přečetl teďka. Tak Karle a potom Flipper, závěrečné slovo, Karle, máš zvednutou ruku. Já jsem chtěl jenom tomu, tam psal Petr Voček ty osevní poky. Aha, tím pádem Flipře, je to tvoje, já se s váma pomalu loučím, Flipper, závěrečné slovo, Flipře, cokoliv, co máš na srdci, můžeš zaspívat, zahrát, pospustit. Jo, tak můžeš, samozřejmě. Libore, prosím tě, já mám dotaz, protože mám to výdejní a distribuční tady to vlastně jako centrum. Potřeba bych, myslím, byl letáky osvobodný, kde už rozdává přísta v Praze. Já potřebuji nějaký letáky dostat sem. Já bych rozdal po devítce letáky a tak dále, jestli něco bude do budoucna. Určitě, letáky už jsou, univerzální letáky už jsou, no. Ale aby byly někde na nějakém místě k odběru. A mám distribuci, tak já potřebuji dostat to sem na pravou delit, adresu všechno začtu a já to mám to lidi, já to roznesu. To je na moje náklady, jo. Není problém. Aha, no tak to je krásný. Ale tak si asi ohledně toho napíšem, to možná super, si super. Můžeme říct bokem. No, díky. Já děkuju. Tak, Flipře, je to tvoje. Takže já teďka teda... technickou. Pane předsedo, máte nějakou geniální myšlenku na následující volby? No to nemůžu teďka takhle říct v 10 večer. To si šetřím na poslední týden. Ne, to je pozdě, pane předsedo. Takže jako tohle byste jako... Tak by měla být nějaká geniální, teďka navazuju na to, jako na ty letáčky, jako letáčky jsou fajn, ale to není, to musí být nějaká bomba, jako. Novin jako přísaha, jo, jak Babiš, jo. Ne, to prostě musí, jako říkám, to je mimo téma, ale jako tady bychom měli mít už... Hele, ty volby jsou jako v cukule. Se blíže, jo, právě. Flipse, myšlenka na tenhle pátek není zas tak geniální, ale bude den daňové svobody, budeme rozdávat půlky rohlíku. Dřív jsme rozdávali půlky koblihu, protože půlku se bral stát na daních, ale dneska bohužel bilionový dluh znamená to, můžeme rozdávat půlky koblih, ale už jen půlky rohlíku a Bůh ví, kam to půjde dál.
Takže stát nám sebere půlku peněz na daních. To je taková myšlenka, která se týká pátku. A pak samozřejmě těch myšlenek je velká řada, ale neprobírá se to veřejně na Facebooku, to si myslím, že asi bychom se o tom měli pobavit. Jo. Tak a tím končím. Pobavíme se na tom na soukromé zprávě a na závěr vám pouštím pěknou písničku. Díky, čau. Tak dobrou noc, mějte se hezky. Dobrou, mějte se. Dobrou noc. Jestli to tady bude fungovat, asi jo, tak. Tam desku a bůsujete. Tam desku a měl. Můj je můj. Jo, tady, ne, tady to není. Tady to je. Kde to je? Pomoc. A Ivano, ty si tam netlem, jo? Rozkaz, pane místo předsedo. Jo, už jsem to. Ty jsi tam bolo vínem, ty vole. Thank you.